Přátelé, tak my už jdeme do finále a poslední tóny zní. Nejdřív jsem tady chtěl dát audio úryvek z toho známého zábavného pořadu, možná přijde i kouzelník, ale rozhodnul jsem se, že už nebudu trapnější, než jak normálně jsem. A musím se přiznat, že jsem ve výsledku na to vlastně taky úplně zapomněl. Dneska vůbec to bylo takové jako sousled událostí. Jak jsem říkal, že se jednou stane, že mi přestanou vycházet moje senzační tipy, tak muselo dojít samozřejmě i na to, že budem vlastně jednoho dne bez úvodu. A to se stalo dneska. Tak. Ale budem si místo toho povídat. Jakub je plnej dojmů, protože byl na prvních dvou zápasech finále v Třinci. Tak Jakube, povídej, jak seš nabušenej, jak seš čerstvej a vyspanej. Vyspalý moc nejsem, Richarde. Musím ti říct, že to bylo dost náročný včera ten noční pozdní příjezd, kdy ještě snad na Dědice byl nějaký zásek, takže jsme to museli objíždět přes Hradec. Ale jak jsem to říkal už minule, já tady ty výjezdy mám rád, normálně v ten, vlastně co je dneska je úterý, takže v pondělí před tím druhým zápasem, to byl normálně jak předzápasový režim. Ráno jsme vstali, šli jsme na snídani, projít se, oběd, potom jsme se hezky šli spát odpoledne a pak na zápas. Jsem si připadal na mě, že mám hrát večer. Jsem z toho byl trochu nervózní, že by se mi moc nechtělo úplně. No, ale jak jsme se několikrát bavili o tom, že posluchači samozřejmě rádi nahlídnou do zákulisí, tak já vás do jednoho zákulisí dneska nechám nahlídnout. My samozřejmě tak s klukama z Outučka se, že úplně tolik nevidíme, s Mílou Gureněm, já jsem se viděl na začátku loňské sezóny, kdy jsme dělali první zápas spolu, od té doby jsem ho neviděl, takže když máme takhle výjezd, tak si posedíme, že jo. Richarde, minule jsme poseděli v Brně večer po zápase, samozřejmě nepijeme jenom vodu. Já nevím, co se stalo, vypil jsem flašku vína, což jako není samo o sobě úplně moc, vím, že to není úplně málo, ale to je většinou jako něco, co se mnou vůbec nic neudělá. Akorát já jsem přes den moc nejet. Jo, jak jsem cestoval do Třince, jeli jsme s Básou vlakem a tak nějak prostě nebyl na to úplně čas a já už to cítil večer, jak jsem dopil tu flašku, říkám, to není dobrý, mě bude zítra blbě. Richard, já jsem se vzbudil normálně a myslel jsem, že se mi rozkočí hlava. To si dokážu představit. Myslím si, že všichni se dokážou představit. No nebylo mi vůbec dobře, šel jsem se projít, dal jsem si kafe, dal jsem si trochu jídla, udělalo se mi líp, vrátil jsem se na ten pokoj a říkám, tak teď si, byl jsem taky unavený, říkám, teď si lehnu na hoďku a bude to dobrý. Probudil jsem se, bylo mi snad ještě hůř. Teď jsem se nasoukal do toho obleku, říkám, co já tam dneska v tom přenosu budu dělat. Teď jsem se nasoukal do toho obleku a jedeme autem, Míla Gureň, my jsme spali ve Frýdku místku, Míla Gureň nás vez. A já jsem v tom autě jenom říkám, já se budu muset, snad pojďme se zastavit, kdyby se mi náhodou chtělo zvracet. Já jsem se jenom upnul do toho obleku, teď jako skrčený v tom autě, říkám, ty krabe. No, pak se mi udělalo dobře, jo, ale fakt vůbec nevím, jako to mě, neříkám, že piju flašku vína každý večer, jako to, že to vůbec, ale prostě většinou to je něco, co se mnou vůbec nic neudělá. Tentokrát mi to teda vůbec nesedlo. A ve výsledku, co je prostě nejvíc jako vtipný, že jsem se v tom přenosu nakonec cítil líp než ten den předtím. Ten den předtím jsem byl připravený, jeli jsme s Básou prostě 5 hodin vlakem, já jsem v tom ležel, všechny informace jsem si hledal a v tom přenosu mi přišlo, že mi to prostě nešlo do pusy, furt přeřeky, opravy, jakoby, opravy slovosledu a včera mi to tam naskakovalo, jak nic. Byl to druhý zápas ve druhém dnu? Samozřejmě ono pomůže, že vidíš ten, že si ten první zápas viděl, že druhý den jsme se bavili hlavně o tom prvním zápase, máš to všechno čerství v hlavě, ale i tak, no samozřejmě, ani nevím, jestli vůbec, možná jsem to neměl říkat, tady ten příběh, to vypadá, že akorát chlastáme na těch výjezdech, viď? Možná to tak trochu vypadá, ale není to tak. Ne, není to tak, samozřejmě jako dáme si prostě 3-4 piva, nic do němoty tam není samozřejmě, ale v jednu chvíli odpoledne jsem měl lehkou obavu, jak ten přenos zvládnu a nakonec. Svouknul jsem to jak svíčku, ne? přesně, Jakube. Byl jsi výborný. Hele, a Míla Gureň, on je to takovej, takhle působí hrozně, hrozně milé, hrozně hodně. Dokáže on třeba nadávat za volantem, když vás vez? To byl asi, to je takový ten hodnej řidič, viď? My jsme jeli jenom kousek, že z Frýdku do Třince, ale musím ti říct, že já jsem ho vlastně taky úplně neznal a on je takový, on je obecně takový, letěl podle mě totálně pod radarem, že on má zápasy za Montreal, NHL, hrál v Rusku strašně dlouho, hrál za Třinec a že moc lidí podle mě ho jako, ne že on nezná, ale jako neví o něm moc a tak jak jsme seděli, prostě on vyprávěl nějaký ty zážitky z kariéry, prostě taky to je člověk, který má fakt co říct a hodně jako mě to vždycky baví ty starší hráče vyspovídávat a ptát se na různý detaily z kariéry
ten večer mluvil hlavně on a bylo to fakt jako zajímavý. Podle mě má fakt co říct, někdy bychom mohli pozvat. Zrovna jsem to chtěl říct, bude to budoucí přítel programu? Ne, asi. Ne, asi. Hele, a chceš taky říct divákům, co se stalo dneska ráno? No, hodinu předtím, než jsem měl nahrávat, jsem si vylil kafe do počítače. Také to vypadá, že jsem tam tak jako vylil prostě ten gelímek, to se nestalo úplně. Ale prostě malý, dost mi to tam cáklo, no, tak jsme tam naštěstí hned otočili, vysušili, nechal jsem to na topení hodinu. Už jsem musel i odložit nahrávání s Richardem, ale nakonec jsem to tady zkusil spustit a zatím to běží, tak snad to bude dobrý, ale to by mi úplně do karet nehrálo, kdybych ho musel teďka dát na dva dny do opravy teda. Přátelé, když jste s Kubou domluvený na 11. hodinu na natáčení a v 10 hodin najednou příchozí hovor od Kuba Korejs, tak to nevěstí nic dobrýho, protože Kuba, jsou dvě věci, které nesnáší. Když mu voláte a když mu posíláte nějakou hlasovou zprávu delší než 30 sekund, on je zvyklý na ty vstupy o powerbreaku. Jakube, co si o tom myslíš? Myslím si, že jeden tým vyhraje a hraje se na 60 minut. Jdeme zpátky zase do hry. Ne, samozřejmě on to má víc, tak jako nad tím přemýšlí. Řekl jsem první, co mě napadlo. No, takže v tu chvíli mi říkal, hele, musíme to udělat někdy večer, já nevím, jestli ten můj počítač bude funkční nebo ne, teďko ho nějakým způsobem suším, nevím, jestli je mimo provoz nebo ne, asi si ho budu muset půjčit otanči. V kolik to nahrajeme večer? Říkám, tak to dáme třeba kolem 6, aby jsme pak večer měli volno. A tak nějak už jsem se jako přepnul na to, že to nebude, a tím pádem jsem úplně zapomněl dořešit ten úvod, který jsem dneska měl připravený, ale to by byl stejně jenom úryvek té písničky. Takže vlastně, a pak najednou mi Jakub volá, že v těch 11 natáčíme, nakonec to bylo asi 11.20, takže přepnout se asi zpátky a už jsem to tam nedal. Takže dneska jsme perlili oba v rámci dopoledne. Nic, snad budeme lepší teďka dál. Samozřejmě nesmíme zapomenout, že Bomby k tyči vám přináší sportobchod.cz, váš parťák na ledě i mimo něj. To je samozřejmě pozitivní zpráva a máme připravenou ještě jinou pozitivní zprávu mimo extraligový mantinely, protože dobrý příběhy máme prostě rádi. Brankář Tomáš Vomáčka nedávno podepsal dvouletý nováčkovský kontrakt s Nashvillem. Ten ho draftoval v roce 2017 jako 154. hráče celkově. Ať se to možná nezdá, tak Tomáše Vomáčku, alias Vomise, my jsme tady zmiňovali nesčetněkrát, a to vlastně díky našim hostům, protože v roce 2016 vyhrál historický zlato pro Českou republiku na memoriálu Ivana Hlinky. A prakticky ho zmínil každej, kdo tam s ním tehdy byl a kdo se bavil s náma v podcastu. Jáchym Kondelík, Martin Kaut, Martin Nečas, Filip Král, Honza Hladoník nebo Kuba Lauko. Tohle všechno jsou naši přátelé programu a ty si vždycky našli čas, aby ho nějakým způsobem zmínili. No, Vomisovi je 21, poslední tři sezony strávil v univerzitní lize NCAA za Connecticut a teď je tudíž zase blíž vstupu do NHL. Já teda Tomáše moc neznám, upřímně řeknu, že jsem ho neviděl nikdy chytat, ale samozřejmě, co si říkal ty Richarde, jde na něj hromada pozitivních referencí a už samozřejmě jenom to, že podepíše smlouvu s Nashvillem, tak naznačuje kvalitu. A my mu samozřejmě gratulujeme, jsme rádi, že tenhle krok se mu podařilo udělat a samozřejmě teď je zase, on si to pořád říká, že je na začátku cesty, ale on je pořád víceméně na začátku cesty, takže budeme mu určitě držet palce, ať se mu daří dál a třeba ten sen o NHL se mu co nejdřív splní. Respektive je to cesta, která nikdy nekončí. A těšíme se, že NHL dostane co nejdřív tu správnou vomáčku. Hele, na první zápas v finále extraligy jsem docela nadrcený, protože na rozdíl od tebe jsem seděl doma na prdeli a neměl jsem co jiného dělat. Tak budu mluvit trochu díl, doufám, že mi to provineš, protože já mám takový pocit, že pak zase budeš mluvit dlouho ty ne. Už to asi tak bude, Richarde. Dneska mi nevadí, když tě budu chvilku poslouchat, tak pojď. Tak jo, odpočín si, ale ne, že u toho usneš. Musím mluvit zajímavě a úderně. Boj o zlato začali na svém ledě líp oceláři, který v neděli těžili z dobrýho vstupu do utkání. Samozřejmě celá extraliga si je vědoma kvalit Třince, ale tomu se v první třetině úvodního zápasu povedlo dát do liberecké sítě 3 góly a na začátku 15. minuty vyhnat z klece fantoma brankoviště Petra Kváču. A ani jeho nástupce Jaroslav Pavelka, který chytal poprvé od 2. března, neprožil zrovna příjemný zápas. Omaskovaný kucí se podělili rovnoměrně, každý pustil za svoje záda 3 puky. Severočeši se prosadili dvakrát, ale nestačilo to.
co navíc bylo klíčový, jak pro průběh zápasu, tak pro sebevědomí ocelářů, že dokázali vždycky najít rychlou odpověď na liberecký branky a soupeře tím pádem nenechali nějak zásadně zdramatizovat zápas. 6-2, konečný skóre. Taková zajímavost, nebo nevím, jestli je to úplně zajímavost, tady bychom mohli vykrást Českou televizi a Roberta Zárubu, ne vykrást, ale zmínit, že do téhle chvíle se hrálo tuším nějakých 173 zápasů playoff a žádnej neskončil 6-2. Nevím, prostě se ještě dostalo 6-2. Nevím, jestli to bylo myšlení tak, že takhle vysoký skóre nebylo, nebo přesně tohle skóre, ale prostě, no, vezměte si z toho, co chcete, no. Liberec v prvním zápase prohrál, ale oba jeho góly byly parádní. Na začátku druhé třetiny se prosadil Michal Birner z blízkosti Kacetlovy brány, který naopak chytal standardně dobře. Úplně volnej, nikým nepokrytej. Ten Birner, ne Kacetl. Tady Severočeši naprosto vyšachovali obranu Třince. Mimochodem ta jinak fungovala skvěle. Podpora útoku a příspěvek beků domácího mužstva byl jedním z klíčových faktorů zápasu. 8 bodů nastřádali zadáci. Ralf Spreibergs 1+2. Milan Doudera jeden gól zařídil a na druhý krásně přihrál Tomáši Kundrátkovi, dalšímu bekovi. Byť Václav Varaďa připomenul, že obránci nejsou na ledě primárně kvůli bodům, tak jediný, kdo se bodově neprosadil ze zadních řad, tak byl David Musil. To je docela zajímavý. Draci prostě vědějí, že dozadu jim to funguje a když se přidá i takováhle produktivita, tak je to senzace. Ale fungovalo jim to i dopředu bez pochyby. Znova byla vidět osvědčená jména. Martin Růžička, ten především tvořil, protože zaznamenal 3 asistence. Matěj Stránský s Michalem Špačkem měli gól a nahrávku. Třinec jede tak nějak tu svoji jistotu, která funguje, což se ne vždycky dá říct o Liberci. Ten má dobrý zápasy, ale i ty trošičku horší a ty přišly právě v tom prvním utkání. Byla sice vidět hodně elitní formace, jako vždycky, Lenz, Grieger, Birner, ale hraje se na góly a těch Tygři na začátek boju o zlato nedávali tolik, kolik by potřebovali. Jednoduchá záležitost. Ale Jarda Vlach proti Roudvoldovi, ta bitka, ty krávo, to bylo něco. Na konci druhé třetiny jsem normálně dostal pocit, že sleduju zápasníky v ringu. To bylo neskutečný. Jako Vlach to je jiný stroj teda. Jo, ta rvačka stála za to. No. Tam bylo zajímavý podle mě, Jarda Vlach nechtěl zahodit rukavici, dokud ji nezahodil Roadvold, protože se podle mě bál toho, že dostane ten vyšší trest von a nakonec, když ji Roadvold zahodil, tak ji zahodil i on a začaly tam lítat teda rány. Tam teda Roadvold toho Vlacha jednou trefil strašně do voka. Měl pěknýho monstra ten druhý zápas. To byla pěkná bomba teda, no. No, Richarde, ty jsi tady řekl v podstatě všechno, takže já jsem tady skoro zbytečnej. Samozřejmě ten první zápas strašně ovlivnil ten první gól Třince. Tam byla šance na druhé straně, tam byl Grieger, šel tak nějak trochu sám na branku, pak tam ještě dorážel Derner, David Musil to zachránil, Kacetla chytil to na brankové čáře a z protiútoku v podstatě Třinec dal góla. Jo. Tam samozřejmě byla... Tam strašnou roli hrálo to, že ty hráči byli unavený. Oni byli obě dvě vlastně pětky byli dlouho na ledě a tam Liberecký se vraceli a byli tam ve třech zpátky proti Martinu Růžičkovi, ale byli za první unavení, takže ho nenapadli aktivně a za druhý si podle ně mysleli, že Martin Růžička tím, že je dlouho na ledě, to taky jenom nahodí a půjde střídat. No, že samozřejmě to je Martin Růžička, že jo, on si počkal, přidržel puk, počkal si na podporujícího beka a nahrál Freibergsovi a ten dal gól. A to samozřejmě bylo strašně důležitý. Potom druhý gól, zase Matěj Stránský, pár dílů zpátky jsme to říkali, že samozřejmě je střelec a zároveň je silný v soubojích, vyhraje souboj jeden na jednoho za brankou, posune před brankou Doudera na Kundrátka, boom, 2-0. A najednou prostě je ten tón toho zápasu jasně danej. K tomu samozřejmě první přesilovka Třinec hned dá gola Erik Hrňa, tam teda ta střela mu podle mě úplně nesedla. Což ve výsledku byl asi důvod, proč ten puk skončil v síti, protože samozřejmě Kváča to čekal, že to bude asi někam vejš a on to byl takový motyl, nakonec mu propad mezi rukou a tělem. Takže samozřejmě celý ten zápas byl hodně ovlivněný těma rychlýma gólema Třince. Myslím si, že už se, ale samozřejmě stát se to může, ale myslím si, že ty zbylý zápasy budou spíš vyrovnanější, něco podobného, jako se hrálo ten druhý zápas v pondělí. Petr Kváča samozřejmě nevypadal úplně dobře ten zápas. Já prostě do těch brankařů se nerad úplně pouštím. Tam u toho prvního gólu mám pocit, že Hanousek to trochu stečoval. A ten druhý gól Kundrátka,
samozřejmě vyložená šance, nedokážu to posoudit. U toho třetího gólu Erika Hrni nevypadá dobře, no, ale to je, jak jsem před chvilkou říkal, možná pro Golmana ve výsledku složitější, když ten puk neletí tak, jak on očekává. Když různě rotuje, tak je těžší pro něj to nakonec chytit. Myslím si, že byl dobrý tak od trenéra Augusty, že ho stahnul, aby si odpočnul, aby tam náhodou nedostal. Lepší, že dostal tři a šel střídat, že se to vezme, že se mu nepovedla jedna třetina, a mnohem horší by bylo, kdyby tam vyfasoval všech těch šest kousků, to by samozřejmě šel jinak zatíženou hlavou do toho dalšího zápasu. Co samozřejmě ještě důležitý zmínit, je ten zákrok Adama Musila, který následně po zápasu disciplinárka ohodnotila stopku na jeden zápas. Tam mě se prostě nelíbí, a on to říkal i Míla Gureň v přenosu, co udělá Tomáš Marcinko. Jo, prostě hráč, který hraje fyzicky, který má 194 cm, má 100 kg, tak když to vemu z pozice Adama Musila, tak když takovýhle hráč prostě stojí proti mně a je nějaká somní výměna, tak bych si myslel, že bude čekat, že něco může přilítnout buď ode mě, nebo já jsem připravený, že něco může přilítnout od něj. No, ale podle mě Marcinko čekal akorát, až do něj Adam Musil strčí a půjde na zem do želvy a dělat, že se on nechtěl prát. No. Což se nakonec stalo. Samozřejmě z taktického hlediska to Marcinkovi vyšlo dokonale. Adam Musil to prostě potom přepísk tím, jak ještě do něj šťouknul, když byl na ledě. Samozřejmě to je už zkratovitý jednání. A jeden zápas trestu byl asi adekvátní za to, co se v tom souboji stalo. Ale já vůbec neobhajuju to, co udělal Adam Musil, a doufám, že si teďko někoho nerozházím, jo? Ale pokusím se to říct opatrně, ale na druhou stranu mám takový pocit, že kdyby Marcinko nechtěl, tak na ten led nespadne. Jak to myslíš? No, podle mě to bylo přifilmované jako prase. No, podle mě taky. Podle mě čekal na to, až se ho někde, jako, ač mu něco přilítne a spadne na zem a bude dělat, že se nechtěl prát. No. Já jsem si to ještě zpomaloval, protože ve střižně my, jak děláme ty emočka, respektive takový ty pokryváky do toho vašeho povídání, tak tam bylo vidět, jak tam takhle přiletěla ta rukavice, jasně, kontakt tam byl. A ve chvíli, kdy se ta rukavice vrací zpátky, tak pak přišlo to trhnutí a pak sebou spadnu. Samozřejmě, tak ten trest by asi nějakým způsobem přišel zpátky. Jako mně přijde hrozně smutný, že jsme si dřív takhle dělali srandu z fotbalu. A bohužel už to přichází i sem. Jako jestli ty hráči počítají, že když nespadnou, že si toho rozhodčí nevšimnou. Už jsme několikrát říkali, jak rozhodčí hodnotí teď ty poslední zápasy, ale jestli to nevyvolává možná i tato záležitost. Řeknu, musím udělat něco, aby si toho rozhodčí všimli. A to mi na tom přijde jako nejhorší. No. Já si myslím, že to bylo vždycky, Richarde, jo. To není, nemění se to poslední dobu, vždycky někdo simuloval, ale to je pravda, co říkáš, je to docela zajímavý postřeh, že občas ty hráči podle mě cítí, a zvlášť v tom playoff, kdy ty rozhodčí nepískají úplně všechno, tak ty hráči cítí, že prostě musí spadnout, aby vůbec byla šance, že ten rozhodčí toho protivníka vyloučí. Viděli jsme to, podle mě to byl šestý zápas Liberec Sparta Michal Birner, teďka nevím, kdo na něj ten foul udělal. Taky sebou tak jako hodil, nakonec dostal vlastně ten trest, dostal pokutu od disciplinárky. Byl Sukel, ne? Asi to byl Sukel. Já si nejsem jistý, kdo to byl. Možná jo, asi jo. A tady Marcinko samozřejmě, to je trochu něco jiného, ten Marcinko. To je prostě strkanice dvou hráčů. A no, podle mě to nebylo na to, aby spadnul, aby se takhle poručil k zemi, no. Ale včera to byl Petr Vrána, podle mě, protože tam byl souběh tří faulů, asi k tomu se ještě dostaneme. Tam byl souběh tří faulů, rozhodčí nepískali, až podle mě Petr Vrána sebou musel trochu jako hodit na zem, aby rozhodčí už to pískli. No. Ale jako to bych já nebral úplně jako simulování. To bylo to samý ten Michal Birner v tom zápase Liberce. On dostal dvě hrazdy nic a po třetí jakoby spadnul, i když možná nemusel. Podle mě to bylo včera ten Petr Vrána. Bych asi úplně nebral jako simulování. No. To je prostě. Už trochu možná toho rozhodčího musíš upozornit v té situaci. No. Jasný. Tak druhý finále z pondělka. Ty už to vlastně řekl, že žádný zásadní pořádky se neměnily, že Petr Kváča byl zpátky poslaný do brány. Kde kdo možná čekal, jestli právě nebude chytat druhý finále Pavelka, jestli se nějakým způsobem neosvědčí, ale tohle mi taky přijde dobrý, že Patrik Augusta dál vlastně věřil Petrovi Kváčovi, který měl tu slabší třetinu, ale vrátil se zpátky. Tohle to všechno ukazuje na to, že to prostě byl nový den, nový zápas, jelo se dál. Většině z nás asi muselo být jasný, že tohle utkání bude vypadat jinak než to první, a to se taky potvrdilo. Mnohem vyrovnanější bitva a přetlačovaná playoff mod na maximum. První třetina
byla hodně opatrná. 6-6 na střely. Bez branek, bez vyloučení a vlastně bez jakýchkoliv náznaků faulů, který by k nějakému vyloučení vůbec mohli vést. Hodně svědomitá záležitost od obou týmů. Jenomže nedisciplinovanost stejně zase nakonec rozhodla. A faulovali bílí tygři. Prvnímu gólu ocelářů předcházel nejdřív trest pro hráčskou lavici za příliš mnoho hráčů na ledě. Následovalo Kolmanovo hákování, asi jsem to neřekl dostatečně důrazně, a dvojnásobná přesilovka, kterou využil Petr Vrána po přiťukávačce se Stránským a Růžičkou. No, a pak 36. minuta. Petr Jelínek trefuje Stránskýho loktem do hlavy a dostává 5+ do konce utkání. Vy jste to rozebírali ve studiu. Od kapitána a tak zkušeného borce, jako je právě Jelínek, navíc v té situaci, když moc dobře věděl, co dělá, naprosto zbytečná záležitost, která navíc vedla k vítězný trefě Miloše Romana, jeho první v playoff. My natáčíme v úterý ráno a pokud disciplinárka Jelínka potrestá, tak ve chvíli, kdy se na třetí utkání vrátí Adamu Musil, tak zase bude Patrikovi Augustovi chybět další veledůležitá postava. Pravda, dramatický to bylo na posledních 15 minut zápasu za stavu 2-1, protože kontaktní branku dával Michal Bulíř, taky z přesilovky, ale nic dalšího draci nedovolili a v závěru pojistil výhru Roadvolt gólem do prázdní brány. Třinec vede 2-0 na zápasy, série se stěhuje pod ještět a zatímco Václav Varaďa může být spokojený, i když víme, že on nikdy není spokojený, tak je to právě Patrik Augusta, který bude muset přemýšlet nad tím, co tak asi bude nejlepší změnit a udělat, dát nějaký impuls a tak dále, prostě jak změnit rá série. Jakube, Liberec by asi měl něco změnit, měla by to být nějaká velká změna, nějaký razantní krok, dramatický přeskládání útoku, anebo vlastně ani nic razantního dělat nejde v téhle fázi sezóny. No, já si myslím, že moc razantního toho už neudělají, no. Já si myslím, že se ukazuje to, že prostě Liberec, a to je, Richarde, my jsme se podle mě o tomhle bavili před sérií se Spartou, že prostě, možná i před Hradcem jsme to říkali, já už to nepamatuju, že prostě Liberec má strašně úzký ten okruh hráčů, který dokážou dát gola, a aby udělali úspěch, tak prostě tyhle ty hráči musí být produktivní. A zatím se to dělo, jo. Ale samozřejmě ta sedmizápasová série proti Spartě, z toho tři zápasy šly ještě do prodloužení, že jo? Takže to máš vlastně jeden zápas skoro navíc ještě k tomu, takže to je v podstatě 8 zápasů proti Spartě. A mně přijde, že ty hráči začínají být unavený. A není to na začátku zápasu, jo? Že by si neřekl, že oni jsou unavený, ale je to potom v tom konci. Jo? Když prostě vidíš těch 10 minut, oni dali krásný gól při přesilovce, snížili na 1-2, ale prostě potom už tam mně přijde, že už tam chybí ta šťáva prostě těm hráčům k tomu, aby udělali ten závěrečný tlak. To samozřejmě musíme taky dát kredit Třinci, který výborně bránil, ale i tak prostě začínám cítit, že ty hráči jsou unavený. Jo. A prostě já jsem koukal, nevím teďka, jak je to po těch úvodních dvou zápasech, ale samozřejmě před tím prvním zápasem, tak jsem koukal na čas na ledě nejlepších hráčů Liberce a Třince. A v Liberci má 7 hráčů v průměru více jak 20 minut za zápas. A ano, hraje v tom roli to, že prostě hráli ty tři prodloužení, to s těma číslama malinko zamává, ale i tak je to prostě strašně. A na druhé straně v Třinci jediný, kdo má více jak 20 minut za zápas, je Martin Gernát. Jo, a Martin Růžička hraje necelých 18 minut. Jo, to jsou teda čísla před finále. Ale už jenom to jako ukazuje, že ty hráči prostě v Třinci nejsou přetížený. A mají potom vlastně takový ten krok navíc. Jo. Ono to není, že byste někoho viděli, že někoho výrazně přebrusí, že ten hráč už nemůže. Ale to je to, že ten hráč je prostě udělá to rozhodnutí o půl vteřiny rychleji, je na tom puku dřív a dostane se do té šance. Jsou taky malý věci. A já si prostě nemůžu pomoct. A ač tomu Liberci, ano, já vím, že jsem typoval Třinec, ač tomu Liberci to strašně přeju, protože když se podíváš na tu sestavu, tam je strašně zase jako mladých hráčů. Jo. Ale já to prostě, no já si říkám, já jsem prostě fascinovaný, co Petr Línek dokázal udělat se svojí kariérou, co jak Radan Lenzce za hokejistu, prostě Adam Musil, co jaký udělal za rok strašný pokrok, jo. Ronalda Knota samozřejmě, přítele programu taky, jo. Petr Kváča, prostě brankář, tady chytá první playoff, tam je strašně jako pozitivních věcí, ale já mám prostě strach, že jim dochází síly. A když si ještě vlastně uvědomíš, Richarde, že
Jim včera, po tom, co Petr Jelínek dostal do konce zápasu, chyběly vlastně 3 centři z ideální sestavy. Adam Musil byl suspendovaný, Tomáš Filip je zraněný a Petr Jelínek byl vyloučený. To je prostě, to je, a chceš hrát vlastně tady jakoby s takhle okleštěnou sestavou, chceš dotahovat proti tak silnému mužstvu, jako je Třinec, strašně, strašně komplikovaný potom, no. Teďka vlastně zase, že Adam Musil se vrátí, dá se předpokládat, že Petr Jelínek dostane zase jeden zápas, protože myslím si, že ten zákrok byl porovnatelný s tím, co udělal David Němeček. A takže zase v podstatě do třetího finále Liberec půjde s dvouma centrama svý základní sestavy. Jo. Hmm. Takže to mám trochu strach, jak to prostě Liberec fyzicky zvládne. Samozřejmě ty fauly, já jsem to nakousl už před chvilkou, prostě tam byla klíčový okamžik zápasu, byla sekvence, tam vlastně bylo Třinec měl první přesilovku, nevyužil, Liberec dostal přesilovku, hráli v 6 hráčích a potom hra v obraně pásmu Liberce, Petr Kolman nejdřív hákování na špačka, rozhodčí u toho, drželi se toho volnějšího metru, nepískli to. V zápětí, nevím, jestli to byl Kolman, jestli to byl někdo jiný, to teďka nevím. Potom, asi někdo jiný to byl, si myslím. Potom, Kolman, hrazda na Petra Vránu, rozhodčí pořád nic nepískal. Ale už si prostě věděl, že jo, i těch 300 lidí, co tam byl na tom zápase, už jako malinko je tam reakce od těch fanoušků, už ten rozhodčí se trochu dostává pod tlak. A v zápětí prostě Petr Kolman zahákuje Petra Vránu před brankou a Liberec jde do 3. Jo, a to bylo po zápase. Jo, že gól Petr Vrána, dorážka střely Matěje Stránskýho, no a potom Petr Jelínek, samozřejmě to asi na ní nemá cenu. Ten faul byl asi zbytečný. No jasně byl zbytečný. Možná asi by se dalo říct, že byl i zákeřný. Nebudeme šát do svědomí Petru Jelínkovi. Já jsem se o tom bavil s Milou Guraněm ve studiu. 10 let zpátky byly tady ty zákroky úplně normální, prostě hráč se nedíval, byl skrčenej dole, tak to prostě našel. Samozřejmě dneska je trend ten, že ty zákroky na hlavu se hodně trestají a myslím si, že Petr Jelínek musel vědět, že dostane strašný trest za to. No a dostal ho a bude zřejmě chybět i v dalším zápase. My pořád říkáme to, že vlastně, že Třinec má ten okruh těch hráčů, který dokážou dát gól mnohem větší, než má Liberec, a v tom druhém zápase jsme to prostě viděli v praxi. To byla dlouhá přesilovka, zase Varaďa nepřetíží ty své nejlepší hráče a na přesilovku dokonce šla čtvrtá pětka, která dala góla a ve výsledku ten zápas rozhodla. Miloš Roman, krásná kombinace tam prostě. Vidíte, ty jsi zmínil, že David Musil v prvním zápase neměl bod. A v druhém zápase tady David Musil, absolutně defenzivní obránce, na přesilovce dává žabičkou přes hokejku hráče Liberce na modrej, na Tomáše Kondrátka, ten dává tam mezi kruhy na Miloše Romana, ten strašně rychle, tam to vypadá strašně jednoduše, ale prostě on to tak vlastně jako, tak jako v protipohybu proti tomu puku dokázal zpracovat, rychle vystřelit a byl z toho rozhodující gol, takže tady prostě jsme to v praxi viděli, že čtvrtý útok Třince, co tam dokázal roztočit při té přesilovce, to se asi od toho čtvrtého útoku Liberce nedá úplně čekat. No. Samozřejmě si musíme zmínit Martina Ružičku, 3 nahrávky v prvním zápase, 1 nahrávka ve druhém. Znova prostě rok co rok potvrzuje, že je fakt top hráč. Několikrát jsme taky zmiňovali, že prostě řada hráčů vylítne 1-2 sezóny, ale prostě udržet to dlouhodobě, to je opravdu známka toho, že opravdový kvality, a to Martin Ružička ukazuje prostě. A nebo nepovím, 86. ročník, takže je moje dneska nějakých, kolik mu bude, 35? 35 mu bude, no. No, to já ti říkám, ten bude hrát ještě 4 roky tam v tom Třinci. Ale no, když jsme u toho... No, povídej, Richarde, promiň. U toho tématu úbytku sil, tak to je taky téma, který se pořád v médiích opakuje a kluci už nevědí, co na to mají odpovídat. Ale v Liberci samozřejmě už několikrát odpověděli, že se všichni chystají na právě tenhle vrchol sezóny a že jako si nemůžou dovolit být unavený, že nebudou protestovat, že měli v nohách 7 zápasů, když vlastně 3 nesměl taky, že tam byly nějaký ty prodloužení navíc a tak dále, že prostě s tímhle s tím se musí počítat. Ale podle toho, co ty tady říkáš, že ty liberecký top hráči jsou přetěžovaný, tak z toho mi spíš vychází, že tenhle ten faktor se bude ještě zvětšovat, ne, do dalších zápasů. Nebo měl by. Nevím teď, co udělají s tím ty 2 dny volna třeba, ale asi to jako to bude jenom horší spíš než lepší.
No, pořád, že ho říkáme, že musíme, že ten první gol je strašně důležitý a teď to bude úplně. Ale tím, jak je ten Liberec unavený, tak i o to důležitější, aby dali první gol. Protože samozřejmě potom mnohem líp se hraje, když třeba bráníš, když vedeš 2-0, nemusí se nikam hnát a mnohem náročnější je prostě honit se za tím výsledkem. Jo? Takže myslím si, že prostě Liberec musí dát bezpodmínečně první gol a v podstatě ten zápas, který se bude hrát ve čtvrtek, tak je asi, tam samozřejmě pokud by Třinec vyhrál 3-0 na zápasy BV, tak už je asi rozhodnuto. No. Už teď si myslím, že to Liberec bude mít hodně těžký. Co se směješ, Ricarde? Ne, že já už normálně vidím tu grafiku na autučku, jak seš tam ty s tím svým knírkem a ty tam Kubovo klíček úspěchu. To bude... Liberec musí dát první gol. Ty ve, mám, budu to tam mít, Richarde. Čekám, že dneska mi Honza píše, pošli mi klíče. Hele, a prosím tě, vysvětli mi ještě jednu věc. Vy jste to tam asi vysvětlovali. Já jsem se do toho úplně detailně nepouštěl, do toho poslechu teda. Co znamená sekundární produktivita? Proč se tlemíš? Nevím, je to jako, co používá běžně tenhle termín? No, já si myslím, že jsem to trochu začal používat já. Protože v angličtině je výraz secondary scoring. A tím se bere to, že tím se na to se bere to, že dávají góly i hráči třeba druhý, třetí, čtvrtý liney. Jo, ta první linea to má být primary scoring, na ty se spolíháš, že prostě budou produktivní, ale potřebuješ i to secondary scoring. A mně přijde překlad do češtiny sekundární produktivita přesně. Bo také jsem si to já přeložil a také to používám. To bylo právě v těch klíčích úspěchů do toho druhého finále a tak jsem to tam zkoumal a proto jsem to teďko nadhodil. Já, to je dobře, to je dobře. Takže sleduju tak, no. To. To je dobře. Pojďme se posunout dál. Spartě letos skončila sezóna v semifinále po 7 zápasech s Libercem a posledně v bombách for Heroes jsme nakousli. Jak by mohl kádr vypadat dál? Co se vlastně bude dít? Kdo zůstane? Kdo odejde? No a na některé otázky nám už odpověděli dny předchozí. Asi zatím tou nejzásadnější zprávou je to, že na lavičce končí trenér Miloslav Hořava. Kouč, který měl rovnocenný postavení s Josefem Jandačem, ale zatímco Jandač má na starosti útočníky, tak Hořák, jak mu říká třeba Miroslav Forman, beky. Ještě zajímavější nebo možná zarážející je ten fakt, že Hořava, kromě toho, že chce zkusit štěstí v zahraničí, tak je vlastně znechucený současnýma poměrama u nás. A ostrejma pálí hlavně do Viktora Ujčíka. Vlastně se vůbec nedokáže smířit s tím trestem pro Davida Němečka po 6. utkání. Vracíme se zpátky k tomu tématu Ujčík versus Augusta, který jsou prej podle něj kamarádi. No, tady si myslím, že to je trochu jako vypíchnutý, to, že samozřejmě Patrik Augusta s Viktorem Ujčíkem se dobře znají. Podle mě spolu trénovali v Boleslavi chvilku. A to je si myslím výsledek toho jako malého českého rybníku prostě. No. Přece jenom ta hokejová komunita je tady strašně malá a v určitých okamžicích dojde vlastně k nějakému střetu zájmu, že někdo zná někoho víc a třeba to vypadá, že mu nadržuje. Já si nemyslím, že to bylo vložené nadržování, ten zákrok byl na trest na jeden zápas. Myslím si, že to bylo vyhodnocené správně, co je samozřejmě problém a o tom se bavíme neustále, je to, že šéfa disciplinární komise dělá hlavní trenér Jihlavy. A když si vezmeme ten totální bizar, že prostě šéf disciplinární komise, který by měl na to finále koukat na každý zápas s přímým přenosu, pak se na to ideálně ještě podívat ze záznamu a analyzovat nějaký zákroky, tak samozřejmě souběžně ve chvíli, kdy se hraje finále extraligy, tak on trénuje mužstvo ve finále první ligy, kde bojuje o to, aby do extraligy postoupil. Což je podle mě totálně na hlavu postavený a já jenom doufám už, samozřejmě my jsme to říkali několikrát, zaznělo to i všude jinde, nebo několikrát na různých jiných místech, to je něco podle mě, s čím musí svaz něco udělat do další sezóny, protože to takhle nemůže fungovat dál. Tak samozřejmě, jestliže i hlava, že ho postoupí, vede teďka 2-0 na zápasy. Rád bych o tom mluvil trochu víc o té sérii, ale bohužel úplně neměl jsem často sledovat. Samozřejmě asi velký překvapení pro všechny. Viděl jsem nějaký zákroky. Jágra hodně frustrovaný. Tam někoho valchoval z Jihlavy, nevím, kdo to byl přesně.
No, takže jako já bych spíš než to, že prostě Ujčík se zná s Augustou, tak mi přijde větší problém to, že prostě předseda disciplinární komise není práce na plný úvazek, že ten člověk u toho trénuje mužstvo v první lize. No. A to není chyba Viktora Ujčíka, to je prostě chyba nastavení ze svazu a myslím si, je to dost jednoduchá věc, která se dá vyřešit přes léto a věřím tomu, že do příští sezóny to bude líp nastavený. Hele, co třeba takový argument, že by Viktorovi Ujčíkovi stačilo se na ty záležitosti podívat až po zápase, vlastně když už má v uvozovkách volno a řešit jenom ty podměty, které k němu přijdou? No taková je asi vlastně jako takovýhle by mělo být to nastavení, ale podle mě je to špatně, aby bylo nastavený to, že on řeší jenom tresty, vyšší tresty, na který se automaticky kouká, že jo? A nebo když někdo někoho bonzuje, hele podívej se na něj. Prostě nastavená bonz, jako tady nastavujeme bonzáckou kulturu, no já nevím, jestli v tom rozpočtu svazu má smysl ušetřit 20 tisíc na prostě na platu jednoho člověka, který by se tomu věnoval. Jo, nějakou odměnu Viktor Ujčík bude mít teďka, podle mě to bude někde na hranici polovičního úvazku, jestli za to bude mít 15 tisíc, to já odhaduju. Jo, proč za to, proč se někomu nedá prostě 35 tisíc, ať každý kolo prostě sedí, má to puštěný na ty hokejce, jo, a kouká na to prostě, má nějaký externí spolupracovníky, kteří ho upozorňují a po každém kole se zrevidují zákroky prostě. A o to víc ještě ve finále. Podle mě by to mělo být teda jako automaticky úplně také nastavený. Vůbec nechápu, že nikoho napadlo to nastavit tak, jak to dneska je nastaven. To mi vůbec nedává smysl prostě, no. Jasně, no. Nicméně, kamarádi, nekamarádi, další záležitost. Já dneska budu takový hodně neutrální. Když byl vyloučený nebo potrestaný Němeček tou stopkou, tak stopku dostal i Musil, a to je liberecký hráč. Jo, takže to stejný metr. Jo, já si jako myslím, no tam ano, tam se dá spekulovat, jo, když dal, že chtěl dát najevo, že nejsou takový kamarádi s Augustou. Já si fakt nemyslím, že je problém v tom, že prostě oni jsou kamarádi. Já si myslím, že ten zákrok Němečka opravdu byl na minimálně jednozápasovou suspendaci. Byla chyba rozhodčí, že ho nevyloučili už v tom zápase. Podle mě o tom prostě ne, to není ten problém tady. Jo, a to, že se prostě Ujčík s Augustou znají, no, tak se znají prostě, no. Tak to zrovna takhle vyšlo. S tím jedním trenérem zrovna z extraligy, on má prostě hodně blízký vztah. No, ale to je prostě ten malý rybník, to se tady prostě stane. Tady ty vazby tady jsou mezi lidma různýma, na různých pozicích, které občas můžou vést k nějakému náznaku střetu zájmu. Dobře, dobře. Ale dost lidí nám na sociálních sítích psalo, samozřejmě v nadsázce, my jsme nestraný, že když Sparta skončila, tak vlastně skončila i sezóna, už se nemají na co koukat. Tak pojďme aspoň trochu ještě pokračovat v tématu Sparty, aby jsme si udrželi nějakou pozornost. Ne, dělám si srandu. Ale když budem citovat Ondru Kuchaře z eSportu, tak se vlastně dostanem k některým věcem, který jsme už nakousli posledně a který ty si, Kubo, zmiňoval hlavně. A to znamená to, že Košťálek by měl odejít s Říčkou do Pardubic. Lukáš Pech do Budějovic, Sukel s Kudrnou do Litvínova, Lukáš Rouska údajně už dělá jenom nějaký formality od podpisu s Buffalem, to znamená, že prakticky dvě první liney by měly odejít. Ale Sparta se dušuje, že za ně má adekvátní náhradu. Ty jsi tady Jakube zmiňoval, že spekulace o odchodu Davida Tomáška byly lichý, což se asi potvrdilo, smlouvu má se Spartou taky Michal Řepík, Adam Polášek nebo David Němeček a měli by pokračovat i Saša Salák a Roman Horák, nebo třeba Vladimír Sobotka. Ten by chtěl sice do Švýcarska, ale zatím je celá záležitost nejistá kvůli covidu. A uvidí se, co bude s Matějem Machovským. Tam pořád visí otázka, ty už si mluvil, že nemá smlouvu podepsanou, že by mohl dostat angažmá někde jinde, protože se v playoff rozchytal. Uvidíme. Největší posilou by ale měl být pro Spartňany od dalšího ročníku David Kaše, který mu končí tříletá nováčkovská smlouva v NHL s Philadelphia. No, samozřejmě David Kaše je velká posila, myslím si, že na Spartě si od něj hodně slibujou. Já si myslím, že většina těch hráčů, nebo v podstatě všichni, kromě Honzy Košťálka, jsou v očích Sparty nahraditelný. Jo, a to nechci nikoho schazovat, Lukáš Pech tam odvedl obrovské množství práce pro Spartu, ale asi jednou prostě přijde ten čas, že se musí, že se taky musel rozloučit. Andrej Kudrna asi neměl úplně tu sezónu, jakou by si taky představoval. O Sukelovi jsme několikrát mluvili, že prostě asi
na Spartě od něj taky čekali mnohem víc. Robert Říčka je hráč, který mě překvapil, že odchází do Pardubic, ale já si myslím, že tady hraje strašnou roli to, že Pardubice sypou na ty hráče strašně peněz. Já si asi, to je můj názor osobně, já si myslím, že Roberta Říčku by si na Spartě rádi nechali, ale je to hráč, který ho nebudete přeplácet za každou cenu. A jestliže dostal zajímavou nabídku z Pardubic, tak prostě Sparta si řekla OK, tak jo, tak běž. A to podle mě mnohem složitější situace pro Spartu je u Honzy Košťálka. Minule jsem tady použil termín, že to je trochu přeměřování bambitek mezi majitelema. Ale údajně prostě ta nabídka z Pardubic je úplně odstřelená finančně, čímž je Sparta vystavená do strašně složitý pozice. Určitě nechce nechávat odejít jednoho z nejlepších obránců extraligy svého odchovance ke konkurenci, ale prostě jestliže asi taky někde vyhodnotili, že musí se udělat čára a prostě za to už se nedá jít. A jestli to teďka je s Honzou Košťálkem, nedokážu to říct. Samozřejmě díky panu Dědkovi, tak je teďka z Pardubic velký hráč, silný finančně. Pan Dědek evidentně chce vyhrát. Viděli jsme to, že když prohrál ten souboj o práva na extraligu, tak to nenes úplně klidně. Takže je vidět, v něm velká soutěživost a jenom dobře pro Honzu Košťáka, jestli dostane takhle zaplaceno. Proč ne, že jo? Asi se mu jako ve výsledku ani nemůžeme divit. Myslím si, že by neodcházel, kdyby se jednalo o rozdíl prostě 100-150 tisíc za sezonu, ale pokud ten rozdíl v té roční odměně může být půl milionu, milion, tak asi se tomu hráčovi nemůžeme divit prostě, že odejde. Jo? Taky musí myslet na to, že zabezpečuje sebe a svou rodinu na zbytek života. No. Otázka, co bude s Machym, no, to je samozřejmě ta základní část, nebo aspoň závěr základní části nebyl z jeho strany úplně pozitivní, ale zase v playoff ukázal, že v důležitých okamžicích dokáže zachytat. No. Je tam, Sparta tam má ještě Jakuba Neužila, který si myslím, že je tam namyšlený na brankáře číslo 2. Jestli už je fakt Saša Salák podepsaný, tak si myslím, že Machy tam asi nezůstane. No. Na druhou stranu si myslím, že Machy mu hodně pomohlo to, jak zachytal v playoff a díky tomu by neměl mít úplně složitý to, aby si našel to angažmá někde jinde. Mm-hmm. No ale musíme na ty přestupy udělat nějakou přehlednou tabulku. Ty jsi sám zmiňoval, že lidi to chtějí a my bychom to určitě uvítali taky. Nějakou bombarskou přestupovou sekci a titulek, jakých největších přestupových bomb se 1. května v Extralize dočkáme. Já nemám zase takový informace zákulisní. Já jsem, podle mě jsme neprezentovali nic, co nikdo nevěděl. To je všechno, jako, že už je to tak nějak veřejně známý, takže nebyli bychom až tak exkluzivní. Rád bych byl, ale prostě ne. Nejsme. Já jsem to nemyslel úplně tak z hlediska exkluzivity, ale spíš jako přehlednosti, protože mám pocit, že jsme se bavili o tom, že to nikde není tak jako souhrně na jednom místě. Jo, no, nebo jenom spekulace rozjíždět, viď? To by mě bavilo, prostě to tam nahodit, ať se o tom mluví a proč to může být, proč to nemůže být, to by mě bavilo, no ale... Filip Hronek Třinec. No, to bylo jakoby až moc, spíš jako takový spekulace, proč by to fungovalo a tak a... Nic, jdem dál. No tak když říkáš fungovalo nebo nefungovalo, tak zase Honza Košťálek, pokud by šel do Pardubic, s tím, jak to Petr Dědek skládá, tak ve výsledku to nemusí být vůbec špatný tým, že jo, naopak. A pokud bys šel do silného mužstva a ještě dostal zaplaceno, tak to vlastně nemá kam uhnout, ne? No právě to je ta situace, že jo. On dostane zaplaceno, je tam předpoklad, že to mužstvo bude dobrý, proč by tam nešel, že jo? Já nevím, jestli si dostatečně zmínil ten fakt toho, že vlastně jako odchází jaký do dobrýho mužstva. Tak to zmínil ty, a je to dobrý. Já jsem dneska nějaký hrozně politický. A přitom o politice se bavit vůbec nechci radši. To je fakt jako hrozný. Hele, frustrovaných lidí je teďkon v Extralize po 7 semifinálových bitvách mnohem víc než jenom Miloslav Hořava. Už jsme tady rozebírali, že podobnej, možná ještě dramatičtější konec zažila Mladá Boleslav v 7. semifinále proti Třinci. Byčevsky sfaulovaný při samostatným úniku, tahá za sebou hokejku a z protiútoku nakonec skóruje Martin Růžička. Rozhodčí se s Pavlem Paterou nebaví, nakonec ještě za nesportovní chování je Patera vyhoštěný z lavičky. Boleslav byla opravdu krůček od toho, aby senzačně postoupila přes nabitej Třinec do finále, ale nestalo se.
Radim Vrbata a sportovní ředitel Václav Nedorost zase tvrdí, že šéf komise rozhodčích Vladimír Schindler je nedůvěryhodný a nezvládá svoji funkci. Jakube, hodně kritiky ve velice krátkém čase a v nesmírně důležitých momentech směrem k rozhodčím a k disciplinárce. Hele, rozhodčí jsou taky jenom lidi, no. Prostě taky ty chyby udělají, ty zápasy jsou hodně sledovaný a ten sedmý zápas, prostě jenom se to řešil minule, ta Boleslav byla poškozená. Nemyslím si, že to bylo schválně, prostě rozhodčí špatně vyhodnotil situaci a totálně se do toho zamotal. Že Vladimír Schindler nezvládá svoji funkci, nevím. On nemůže pískat všechny zápasy. Myslím si, že je dobrý, že začal vysvětlovat na veřejnosti nějaké rozhodnutí. Zpětně vlastně vysvětlovat, jestli ty rozhodnutí rozhodčí byly správně, byly špatně. Nevím, já chápu tu frustraci v Boleslavi, já ji naprosto chápu. A těžký se smířit s takovýmhle koncem sezóny. Jsou chyby od rozhodčích, prostě jsou, musí se najít cesta, jak je co nejvíc eliminovat, ale prostě pořád jsou to jenom lidi a ty chyby se prostě budou stávat. Jo, viděli jsme to Fenhále pár let zpátky, prostě kdy, co to bylo, San Jose vlastně vedlo nad Vegas, že jo, a byl vyloučený Pavelsky, Pavelsky byl faulovaný, byl Cody Eakin byl vyloučený, nebo někdo myslím, nebo no, za faul na něj, že jo, a víceméně v Vegas, nebo San Jose, kvůli tomu, já jsem to zamotaný, San Jose se úplně otočil sérii, myslím, že jo. Jo, San Jose úplně otočil sérii díky tomu a bylo to vlastně vyhodnocené, že to v podstatě ani faul nebyl, jo, takže ty chyby se dějou všude a budou sedít i tady, samozřejmě mělo bych jich být co nejmíň. Nevím, já fakt nevím úplně, co k tomu říct, no. Prostě ty rozhodčí jsou taky na tom ledě, jsou to jenom lidi, rozhodují se prostě ve vteřinách, ve zlomcích vteřiny, musí udělat to rozhodnutí a nemají to úplně jednoduchý. Jo. Když se podívám na nějaké ty chyby, vlastně, co jsme viděli v tom playoff, tak jo, zákrok Davida Němečka na Grigera, ten měl být jasně potrestaný, je nastavený nějaký metr na ty góly, který padnou po nějakých schromážích v brankovišti, toho se drží, ten metr zůstává stejný, ač není ač asi se hokejový veřejnosti úplně nelíbí, tak ten metr zůstává stejný, což je ve výsledku to důležitý, že vlastně ty hráči nebo trenéři, brankáři ví, co mají očekávat. A no a prostě to, co předved rozhodčí Hejduk, je to prostě špatně, no. To, už je to prostě se dostalo, já vím, že to je strašně těžký pro Boleslav se jenom s tím smířit, ale prostě ta chyba tam byla, no. Na druhou stranu Boleslav taky dala v té sérii gola z offsideu, no. To se prostě taky stalo. A stane se to v té rychlosti, no, tak jako, jestli chceme být opravdu přesný na milimetry, na každý rozhodnutí, tak prostě zkoumíme všechno na videu, no. Ale už dneska se bavíme o tom, že těch přeskumů na videu je hodně a strašně to zpomaluje zápas. Dneska, jestli chceme kontrolovat každý faul, no. Ale to je mnohem jako složitější komplikace nebo konverzace, než tady, aby jsme to vyřešili my spolu, no. A to bude navždycky, toho budeme řešit pořád. Přijde chyba rozhodčího ve vypjaté situaci a bude se to řešit prostě. No. A pak potom samozřejmě trochu slehne zem a začne se zase další sezóna. No. To tak prostě a ty chyby přijdou, ať by neměly přijít, tak prostě přijdou. Stejně jako hráči udělají chybu v zápase, tak udělají i rozhodčí. No. A když je na samotnou Boleslav, asi mají hodně věcí, na který nastolili nějakou cestu a evidentně ta cesta, nebo je jasný, že ta cesta funguje, ta cesta vede dobrým směrem. Já mám z toho možná trochu pocit, že potřebuju ještě jeden rok. Jo, aby úplně vyzráli, potřebuju, že Honza Růžička v brance bude zase o rok starší. Táska, jestli David Šťastný zůstane, já nevím přesně, jak to má se smlouvou. Prostě mám pocit z toho možná, že ještě potřebuje jeden rok. Co teda zatím jsou nějaký spekulace, tak David Čenčala by měl odejít do Pardubic, tam teda jsem taky slyšel, že na něj prostě nasypali peníze a tomu nešlo konkurovat. Do Boleslavy by měl jít Honza Eberle z Plzně, vím, že měli zájem o Marka Zachara, ten ale podle mě se vrací do Liberce. Údajně Pardubice chtěli i Martina Ševce, ten nakonec odolal a zůstává v Boleslavi. Snad by do Boleslavy měli jít i Honza Dufek ze Zlína a slyšel jsem, že měli zájem i o Honzu Káňu z Olomouce, ale ten má v Olomouci podepsáno. No. Takže když se podíváš na ty jména, tak je jasný, že prostě Boleslav to staví na rychlost,
chce jenom bruslivý hráče a podle toho si to prostě se ty hráče vybírá. To je škoda, vidět, Honzu Káňu nebudeš mít blíž k sobě do Plzně. Bude pořád v Olomouci tak daleko. Ta Olomouc je taky fajn, tyhle pendolínem 3 hodiny z Plzně na pohledu. Radan Lenz a Honza Káňa by měli začít hrát v Plzni. To by pak byli hostem každého dílu. A budeme chodit na kafe každý den po tréninku. Já se taky přestěhu asi o Plzni. No tak, už jsme tady pár týmů tak jako nakousli, nebavíme se samozřejmě jenom o finalistech. A bude řeč i o Brnu, protože naším dnešním hostem je Martin Zaťovič, kapitán Komety a neskutečný sympatiák. Na něj jsme se chystali de facto od prvního dílu s Milanem Gulašem, protože to on nám ho doporučil. My jsme samozřejmě o Martinovi věděli, že to je vtipálek a že má spoustu historek, ale Milan nás v tom tak jako ještě utvrdil a říkal, že si ho musíme co nejrychleji pozvat. Tak trvalo to skoro rok a půl, no. Ale stálo to za to. Jo, stálo to určitě za to. My jsme s Martinem natáčeli ještě před playoff, takže teďka už si úplně nepamatuju detaily toho rozhovoru, možná něco tam nebude sedět úplně do aktuálnosti, každopádně samozřejmě bavili jsme se o jeho kariéře, strašně zajímavý příběh, on si tu cestu nebo to místo v extralize doslova vybojoval a vyčekal trpělivě ve Varech, takže zase další zajímavý hokejový příběh. Já osobně musím říct, že mě obrovsky překvapil po tom, co se vrátil z Ruska, jak dokázal být, nebo dokáže být v Brně produktivní. Samozřejmě ty dva tituly mluví sami o sobě a myslím si, že není pochyb o tom, že Kometa zvolila správně, když si vybrala jeho. Nebudu to dál prodlužovat, hezky se usaďte a tady to máte, Martin Zaťovič. Náš dnešní host prorazil do velkého hokeje možná o trochu později než jeho vrstevníci, ale jak dokazuje především v posledních sezónách, tak on zraje jako víno. Trojnásobný účastník mistrovství světa, trojnásobný mistr extraligy, kapitán brněnské Komety, Martin Zaťovič. Martine, vítej v podcastu Bombik tyči a děkujeme, že jsi za náma dorazil. Čau borci, dík za pozvání. Předem díky teda, my jsme nevěděli, že my jsme dneska v Brně s tobou nahráváme, nevěděli jsme, že ty dojíždíš sem z Přerova, přijel si večer jenom kvůli nám, tak ceníme si toho, že jsi takhle za náma dorazil. No, děkujeme. Dobrý, dík. Hele, víš, že jsi byl první host, který nám doporučil jako jiný náš respondent? Dostal jsi to k tobě, nebo ne? Ne, to nevím. Kdo mi doporučil? Milan Gulaš. Jo. První díl, co jsme natáčeli, a jsme, já nevím, jestli to bylo v tom díle, nebo jestli to bylo potom, a říká, musíte pozvat Zaťu, to se pobavíte. Jo. A vyprávěl, že na sebe jakoby pořváváte každý zápas nějaký strašný věci, že to je až jako někdy za hranu a po zápase pak normálně jako jste kámoší zase. Jo, tak ale to já mám z většinou lidí, jakože, nebo ne, z většinou lidí, jako na tom ledě, jako to je strašná nuda, někteří jsou strašně vážní, ten hokej berou úplně jako na smrd a přitom, jako když je přerušená hra, tak o nic nejde, jako. Tak si tam řekneš pár věcí, ale jako s Gulím a ještě tam byl Kovárna u toho, v té Plzni zrovna, když se vrátil, to, tak tam lítají hrozný věci, ale jako to je všechno úplně jako na ledě, no, my jsme jako kámoši, takže to já vůbec jako neřeším tady to, kdo mi co řekne na ledě, tak to je úplně jako spíš výsměch, jako. No, já moje první vzpomínka na to, když si tě jako uvědomím, tak je semifinále, tenkrát Vary Sparta, tu vaši titulovou sezonu. Hmm. A ty si tolik nehrál tenkrát to playoff. Jo, ne? Jo. A seděl si tam také na kraji té střídačky, ještě ve starý té hale ve Varech. A furt si čuměl na tu naši střídačku a furt si tam něco řval. Říkal, co to je za otec tady to, ty vole? Jo, to je možný, no. Tak ale víš co, v těch Varech jako, já nevím, tak tenkrát úplně ten hokej byl něco jiného, my jsme byli čtvrtá lajna, my jsme měli za úkol prostě jít na led, jako odehrát třeba 6 minut jako za zápas a já nevím, udělat tam rozruch, každý střídání prostě do brány a pokud golman držel puk, tak prostě tam jít a prostě bude mela, jako a jestli jsi měl 60-80 kg, tak prostě jsi to musel plnit a dělat komfort vlastně těm lajnám, co chodí na přesilovky a všechno a vlastně to byl celý ten hokej, proto jsme tam byli takový hráči a jaký tam byli a myslím si, že i to nám tvořilo pak těm mladším hráčům jako nějakou tu hierarchii v tom týmu, že ti kluci nás brali, no, i když jsme hráli málo, tak viděli, že prostě jim děláme ten komfort, že se tam perem za ně a vybojem nějaký fauly, no. Tak pro vás vůbec celý to playoff asi to byla snová jízda, ne? Mm-hmm. Z jakého místa jste šli do toho playoff? Pamatuješ si to? Podle mě taky nějak, ty brďo, ze 6. nebo něco takového. A vy jste měl Litvínov první kolo? Jo. Litvínov? Tam se Menzimu narodilo dítě a to jako, že úplně nás jako semklo, nebo všichni byli úplně takový v euforii, protože bylo to první playoff takový silný a dítě se narodilo Menzimu a to, a takže všechno úplně
nějak zapadalo a ten tým byl strašně silný jako psychicky. To jsem jako dlouho neviděl, že všichni si věřili a i když jsme prohrávali nebo něco, tak se to chtělo otočit a věřili jsme, že to otočíme. No, no a potom semifinál byla Sparta, že jo? Říkám to správně, jsem pletu ty dva roky. No to je právě to, že se mi to možná plete ty dva roky. Vy jste tam byli... my jsme byli dva roky po sobě tam, no. Vy jste prohráli ve finále a pak jste vyhráli. Mm-hmm. Taky ze Slávy, oboje, no, finále ze Slávy. Ale předtím to bylo, ano, Sparta byla, podle mě, v té finálové sezóně. V té mistrovské. Jo, tak byla Sparta. Mm-hmm. No, tam si pamatuju, tam to zlomilo, podle mě druhý zápas na Spartě, prodloužení. Jo. A Řízek tam dal gola asi sekundu před koncem prodloužení. A tam to... Jo, asi jo, no, jako říkám, je to dlouho, úplně si to nepamatuju, ale jako... Tu Spartu si každý přál, to je vždycky, asi to přeju vždycky jako na to playoff, tak co víc chceš jako. A vy jste ještě hlavně byli takový jako mužstvo odložených hráčů teoreticky, jako, já vím, že se to i sami o sobě říkali, že to po nás bylo jako obrovský zadosti učinění, že jste dokázali takhle vyhrát. Tak ti zkušenější asi spíš, jako my co jsme tam byli mladší, nebo jsme k té extralize teprve nahlíželi nějak, nebo dostávali se do ní postupně, tak asi pro ty zkušenější hráči to samozřejmě tak mohlo být, jakože tam byli ze Zlína kluci a tak, takže se to tam poskládalo nějak, ale to bylo všechno kvalitní hráči, no, prostě co měli něco za sebou a v tom playoff pak už rozhoduje vlastně to, co máš za sebou, no, si myslím. Hele, ještě teda Guli zmiňoval nějaký věci, prej, a jestli až budeme nahrávat, jestli na sobě budeš mít ten kravský řetěz. Jo, asi ho mám, no. Je to tam vyčuje. Jo, je tam něco. Je. A i to psal nějaký posluchač do dotazu, jestli máš na sobě za ty řetěz. Mám. Nesundáváš, jo? Tyhle, ne, tak ten s tomu cestuje, to je kříž a kráva. To mám, jako někdo je pobožný, že to dává najevo nějakýma kerkama nebo něco, ale já mám tady to takový, ne, jakože bych byl úplně jakože na tom závislej, ale mám ho hlavně na zápasy a když cestuju autem a to, tak ho mám furt u sebe, jako no, prostě je to pro mě takový, prostě takový pocit lepší, no. Já teda podle toho, co říkal Milan, tak jsem si představoval, že to bude ještě něco mnohem větší. Ne, tak Guli ten zase přehání. Že to tak jak mluví na ledě, tak přehání prostě tady v těch věcech. A potom říkal, že si potrpíš na limitovaný edice bot. Taky úplně, to je jako, mám nějaký samozřejmě, ale úplně bych to netel. Ne, bejvávalo, no, spíš. Ne, ne. Vždycky, když se mi něco líbilo, tak jsem si to koupil nebo to, ale Guli ten to hodně sledoval, tady to, kdo co nosí a furt se díval a šil do toho, no, ale tak říkám, tak to je. Vy se znáte jak z mládeže? No, jo, z mládeže, podle mě jsme byli jak na nároďáku, nebo ne na nároďáku, nějaký ty výběry, když byli mládežnický a to, a pak jsme proti sobě hráli vlastně ty juniorky a to, takže nějak tak. No, ale ty jsi začínal v Předově, odkud jsi. A já jsem koukal, že vy jste tu mládež procházeli s Honzou Švrčkem. Jo, Švrk byl mladší, ale hrál se mnou v ročníku vlastně, no, takže to, no. Já jsem nějak mi to takové vůbec, že jste museli být docela dobrá dvojka spolu mimo let. Nebo ne? Jo, tak my se scházíme i teďka, jako v létě spolu trénujeme a to, takže to je velká parta ještě. Tam je Kundrec a je nás tam víc, jako no. Předováku je hodně, tady tak rozlezlých po republice, takže to je silná skupina. Švrk umí zatáhnout, ne? Já, většina nás umí zatáhnout, jako řekl, že se toho nebojíme úplně. No. Ale dneska tady při natáčení si to úplně nepotvrdil, ale já si tě pamatuju pár sezon zpátky, když jsi na parkovišti v DRFG aréně vylejzal se auto, tak jsi měl dokonce nějaký zlatý bodky. No jo, ty tam jsou ve skříni. No. Ty máš. Tam máš teďka, když začne playoff, tak je vytáhnu. A tam bylo vidět na přesně tom tak, přesně tak, já. No to ještě na krk k tomu potřebuji něco zlatý další. Jako teď jsme, když jsme dostali za ty titulové sezony tady v Brně ty medaile, tyjo, tak jedna byla snad nějaká bronzová, nebo co to je, a druhá, tyjo, nevím, kolotoče nějaký. Ne, jako... Není to zlatý, jo? Z toho asi zuby neudělám. Martin, jak ty ses vůbec dostal z Přerova do Karlových Varů? Jako de facto přes celou republiku, to musel být scouting jako prase, ne? Na takovouhle dálku. Tyjo, to ani nebyl scouting, my jsme tam měli trenéra, pana Chytila tenkrát, a on se znal s Radimem Rulíkem nějak a tam ta juniorka už byla horší a vypadalo to na sestup a furt mě tlačili někam, abych šel pryč a to. A nějak se s Radimem Rulíkem spojil, myslím, pan Chytil tenkrát a říkal, že jsem Přerově, že vypadám dobře, jestli by mě nechtěli zkusit do Varu a to. A to byl ještě ve Varech, trénoval Ačko a pak to tam řekl někde na managementu asi a nějak tak to začalo, ale pak jak viděli, že by byla možnost mě získat, tak bylo víc klubů.
ale pak jsem se rozhodl pro ty Vary nějak, no. Ještě jsem byl taky jako první vlastně šance odejít z domu nebo v podstatě z mateřského klubu, tak říkám, tak co nejdál, prostě jak do Varu, jako v podstatě na vojnu, jo. ne, jako nelituju, no, tak každý má tu cestu nějakou, ale říkám, šel jsem do Varu. No, tak trochu to tam vojna byla, že jo, v určitých letech. Jo, to jo, tak jako tam to bylo krutý, no. Pamatuješ si na první zápas v dresu Energie? Jo, ty brdě, to v extralize, to jsem dostal šanci ještě trenér Jeřáby, když tam byl. Byla zrovna výluka, jsem hrál v Liberci první zápas a tam vlastně hráli Kotel, Vrbička a tady ti tam byli zrovna. Tak to jsem si říkal, no tak se ukažte, hoši, tak říkal, vletím tam, někoho zmaluju. No, tak jsem dostal dvakrát housle podle mě tam a zpátky a ani, zase jsem se vychladl, no, takže, ale jako zkušenost obrovská. No a v té sezóně 4-5 to byl jenom jediný zápas extraligový. No, to bylo ono. No. Takže to bylo opravdu jenom taky jako trošičku... Jenom štěk, jako no. No. Takový štěk, no. Ty v podstatě si pak dával první gól až po 4 letech, ty si no, na tom začal. No, já jsem totiž byl po prvních ligách, ne, roztrkaný. Já jsem byl v Kadani. Hmm. A to vždycky tě tam dali na léto a pak jsem strávil celý rok vlastně. A pak jsem měl jednu sezónu, jsem začínal ve Varech. Pak jsem šel do Mostu zase na rok a půl asi a tady tak jsem pendloval, no, tam ten kraj severočeský jsem si jezdil, jako myslím si, že když to vezmu zpětně, když jsem to nějak jako se na to díval, tak tam to bylo asi kousek o to ukončit tu kariéru, protože tam nemá smysl žádný, no. Že to bylo Sokolov, Kadaň a dvakrát. Jo, ten Sokolov byl takový, že tam jsem hrál za Ačko vlastně za Vary a jezdil jsem tam vždycky, když bylo volno nebo repre, tak to byla druhá liga. Tak to mi nevadilo, jako čím víc člověk hraje, když hraje 6 minut za zápas, tak to je o ničem. Jako. To je možná ten problém teďka těch mladých, jako, že nedostávají šanci vůbec nikde, že v extralize hrajou 4 minuty a pak nehrajou nikde. Jo. A ty si teda přemýšlel, že by si skončil v té době? No tak nebylo to jednoduché, jako, hrál jsem za pár korun a bydlel si v Kadani na ubytovně. Jako, tak co od toho čekáš? Jako, není nikdo v extralize ten klubí, že by tě volali, ale přijeď tady, dostaneš šanci nějakou někde vůbec. Jako, byl jsi tam rok zavřený někde na ubytovně. Hokej od ničeho, taky málo jsi tam hrál, jako nikdo tě nepodrží, že by ti dal jako pomocnou ruku, přišel z Varu, budeš tady hrát prostě první line, tak to nefunguje. A čím to vlastně bylo, že ty jsi byl takhle 4 sezóny posílaný mimo? Že jsi... Nevím, asi jsem na to neměl, jako nevím, nedívám se na to nějak, jako že by někomu něco zazlíval, prostě byla taková doba, ve Varech byla i ten mančaft silný, bylo tam strašně moc dobrých hráčů, ve 4. line byli super hráči a to, takže tak to mělo nějaký vývoj, no, v podstatě, jakože není tam co komu vytknout maximálně tak sobě, jakože třeba se mohl být lepší nebo to, ale to fakt těžko říct, to je úplně stejný, jak když jdeš v NHL, chytneš tým, kde se prosadíš a pak někomu nedají šanci a je lepší, že, jako to prostě. Vybral jsem si Vary, byl jsem tam jako spokojený a to, že jsem se tam prokousával tak dlouho, tak jako možná do života, zase do dalšího, tak jenom dobře, no. Tak za zlomový moment, zadarmo, nějak, jako, jasně, no. Prostě. Ta pátá sezóna, v podstatě tam to pro tebe začalo, tak co se tam zlomilo teda? Zase, já si myslím, že to je tím, byl jsem v Mostě druhou sezónu a tam jsem hrál už pak všechno, jsem hrál první lineu. Dostával jsem čas na ledě a v podstatě mě tam docela si oblíbil manažer a trenéři a už to zase vypadá jinak, když dostáváš šanci, tak prostě pak tam mají něco vytvoříš a už to viděli ve Varech a už tam byla nějaká marotka, takže už se tam se dostal do Varu a viděli, že asi tam nějaký pokrok je, no, tak jsem se tam už udržel. No. Ale ty jsi jakoby prošel nebo zažil ve Varech vlastně období, kdy jste sahali po titulu, nakonec jste ten titul získali. Tak zase tak stalo teďka. Z těch titulů asi. Vy, jako mysleli jste si teďka vůbec v tom Mostu, že můžete vyhrát ten titul, nebo to vlastně tak jakoby najednou prostě se povedla ta jedna sezóna, říkali jste si, uvědomili jste si, tyhle, jako my o to fakt můžeme hrát. Jako tam bylo v těch Varech fakt jako bylo specifický to, že tam byl takový jakože ne tlak, ale ta touha po tom playoff, jo, tam to chtěli všichni, tam se do toho cpali prachy, dejme tomu jako velký a všichni chtěli playoff, a celý město, celý vedení, prostě všichni sponzory chtěli playoff, protože tam se to nedařilo vůbec, jako dostat do toho playoff. A pak jsme se tam dostali a to normálně fakt jako kámen ze srdce každému a najednou úplně v klidu, všichni vyklidovaní a šli jsme si za tím. No. To je jako podobný podle mě, jak tady bylo Brně 2-12. Mm-hmm. My jsme tenkrát hráli, prostě byli jsme rádi, že jsme hráli před kolo. Jo, to vím, pak jste to sekali hlava na hlava. No a pak najednou jsme až ve finále prohráli s Pardubicema, mm-hmm. No.
že to asi si jako a to už ty měli ale ten tým zdemolovaný, ne? Tam už chybilo 8 hráčů. No, tam bylo asi 7 hráčů, no. A tam... No, ale vlastně jako, jak to říkáš, tak mi to přijde podobný, no, že ono občas to uvolněná hlava. Tam byla, hráli na Spartě playoff a Venera nás trénoval. A Divoch, Tomáš Divíšek a hráli jsme ten první zápas a večeře a začali nosit nějaký moučínky, ne? A Divoch, ne, já si nedám. A Venerka, jo, to je správně, to je profesionál, tak to má vypadat. A Divoch, no a neví, že si dám 10 teďka tady v hospodě za rohem. No, tak musí to ještě vystřídat, že? Jako nemůže být cukr a pivo. Tam jsem fakt byl úplně jako uvolněný, tam se to neřešilo. Jo, to je pak zná strašně na tom hokeji, když je člověk uvolněný a má čistou hlavu, jako. Než když je ve stresu, že když se nepostoupí, tak je průšvih a jako. Říkám, o celý mančaftu, ten mančaft pak úplně se brutálně nakopne, no. No. Tam tím, že vy jste získali titul 2009, tak za prvý bylo senzační, že vy jste vůbec získali, za druhý, že vy jste se dokázali druhý rok po sobě vůbec dostat do finále a pak nakonec to dotáhnout do zdárného konce. Ale byl podle tebe ten základ položený právě v té stříbrné sezóně? Jo, tak ten mančaft tam byl už podle mě třetí rok tak pohromadě. A nebo už se jenom doplňoval, ta Kostra byla silná už 3 roky, takže už to vyvrcholí to tím třetím rokem podle mě tím titulem, no, jakože to už nemělo kam uhnout. A hlavně teda, ne, že nemělo kam uhnout, ale že v tom playoff se udělal úspěch. Ten první playoff se namlsali všichni a chtěli si to zopakovat samozřejmě. A hlavně tam byl velký, jak bych to řekl, bylo tam cítit trenér Paleček, jo, ten tomu dal úplně jako klid, velký, brutální, a když se něco dělo, tak nebyl ten trenér, který by to celý rozsekal prostě a znova všechno postavil a to, tak fakt úplně říkal v klidu, vyčistěte hlavu, prostě, tak jsme teďka šňůra, jsme prohráli 6 zápasů za sebou, jo. On říká, no nic, musíme vyčistit hlavu a jdeme dál, jako. Pak se to vyčistila hlava, Košťálovi se narodilo dítě, to byla oslava, to si pamatuju, to jsme fakt prohráli 6 zápasů v řadě a doktorovi se narodilo dítě a tak to bylo strašný. Od té doby to zase úplně letělo na vrch, jako, že to jsou takové věci, které člověk ani nevidí a které tomu fakt pomůžou, no, v tom týmovém sportu. Jako. A Menzimu se tam narodilo to dítě, kdy jsi říkal? Podle mě tu první sezonu, ne? Nebo tu druhou? Ne. Doktorovi se narodilo ještě ne, to ještě nebylo playoff, ale Menzimu v playoff první kolo s tím Litvinovem a to bylo tu titulovou, myslím. No. Bych kecal teďka, nevím, já se v tom motám v těch 2 letech. No tak byly oprava dobrý, jo, jo. A ten druhý ještě lepší než ten první. Každopádně tohle to byla taková špička ledovce, ale pak bohužel to šlo dolů a ty si tam zažil právě i ten ústup ze slávy, což museli být neuvěřitelně těžký léta i vzhledem k tomu, že ty jsi tam pak v tom závěru dělal kapitána. Tak bylo to třeba ještě o to těžší dělat kapitána, protože to si musel vnímat zase jinak než řekněme řadový hráč. Ty jsi cítil tu zodpovědnost asi v mnohem větší míře. Jo, tak. Tam prostě po té sezóně jako skončili obránci zkušení a to v každém týmu jako prostě chybí. Jako jak nemáš obránce zkušení, co má moc odehraný a tam jich bylo snažně odešlo po tom titulu. Samozřejmě přišli další, ale zase přijdou do nového prostředí. Teď tam byla nová hala, takže všichni nikdo nevěděl, co se bude dít v té nové hale, jak to tam funguje, nebo jo, že to byl velký zásah do toho týmu a už se tam tak motalo všelijak. No. Promiň, vy jste udělali titul a hned další sezónu už byla nová hala? Jo. My jsme to završili tu starou titulem, oslavili jsme to, prostě tu plechárnu tam řezali, každý si tam bral zábradlí a všechno památky, jako jo. A jako to bylo parádní, to všechno sedlo, jak mělo a pak se to stěhovalo a vlastně ten tým po tom titulu opustil spoustu hráčů, těch zkušených. A kdo skončil? Řízek skončil? Řízek skončil, Něma šel do Ruska, podle mě Míra Duben, Petr Mudrov skončil. To jsou 4 to beci, ještě nevím, jestli Michal Dobroň si už skončil. Ten tam zůstával, si myslím. Nebo možná tam ještě zůstal, jo, že pak už se to tam motalo a to už přišli noví samozřejmě hráči a najednou tam byly 2 úspěšné sezóny a ta nová v té nové hale, každý chtěl úspěch a najednou to nešlo. Takže pak už se tam začalo střílet hráči ven, dovnitř a to už se motáš v kruhu. No. Máš doma něco z té staré haly? Ne, vzpomínky, ty asi zůstanou. Jako. Ani řetěz třeba. Od brány nějaký, jo. To musel být zlatý. To bylo rezavej. To tam mohli stříkat na zlato, potom se zavíralo, aby to tam bylo. No, no Venca z Kůhraví, to je držák, že jo? Tak ten hra vlastně doteď. No taky někdy jako neměl pocit, že už by mohlo být jako dost? Tak on je takový, že ho ten sport baví, nebo jako každý sport asi, ten hokej ho baví, toho to naplňuje, takže já si myslím, že ten možná ještě 2 roky bude hrát, těžko říct, jako jestli ještě ho to baví natolik a
A když to vidíme, jak to jde po sobě teďka ty zápasy tady v té sezóně, tak v klidu drží zase, jako zase body má nějaký a je úplně v pohodě, no. Tam je obdivuhodný, že on byl v podstatě už v jednom bodě jako vytlačený z té ligy, že hrál první ligu a dokázal se vrátit. Jako, ta věc je docela obdivu na hráči, co se dokážou takhle jako vrátit zpátky. Jo, to je super. Jako, protože to není úplně jednoduché. Není, kolem, není, není, není. A je to jako fakt jeden z mála, nebo povede se to málo lidem. No. A je to vidět, jako teď nevím, jestli ta extraliga jako má úroveň. Jo. když se vrátí a je furt jako platnej, nebo to nechci schazovat, ale kolik hráčů starých hraje v extralize nebo starších a jsou na vrchu bodování a zápasy rozhodují a jsou platní, to je super, jako se na to dívat. Zase ty zkušenosti, jak jsou schopni vlastně přehrát to mládí nebo tu sílu, to bruslení. Jako na to se rád dívám. No, něco podobného nám říkal vlastně Tomáš Plekanec nebo Patrik Eliáš, že dokázali takhle dlouho hrát, protože se vždycky dokázali přizpůsobit a nebylo to vyloženě jenom o rychlosti, ale i o tom hokejovém myšlení a plnit úkoly, kterým trenéři dali. No. A hlavně musíš mít tu chuť, no, pořád jako něco chtít dokázat. No. To jako, to jak ztratíš podle mě chuť něco dokázat, tak to je konec. Jako úplně jako, že už jenom tam někam chodíš a jako do kroužku. No. Neměl jsi tehdy pocit, jak jsi mluvil o tom, že ty hráči odcházeli, že jsi v tom tak trošku zůstal sám a neměl jsi třeba taky jako nutkání odejít pryč? No já jsem jako tím, jak já jsem vlastně tam nehrál úplně první housle předtím a teď jsem se začal škrábat tou sestavou, tam byla jedna vlastně sezóna, kdy jsem hrál s Lukášem Pechem a s Petrem Kumstátem, tak to byla pecka, to jsem si užíval, to jsme měli bodu, to jsme fakt jako se bavili mimo led, prostě na ledě, jako úplně neuvěřitelný, ale ten tým jsme nedotáhli nikam prostě, jo, protože to nešlo, jo, nefungovalo to nějak, všechno se tam furt měnilo a najednou přišla Sparta, začala zbysile nakupovat a koupila vlastně Kumiho, Pecháčka a já už jsem zůstal tam sám, jo, takže se to zastvořilo nějak znova a říkám, zůstal jsem tam, pak jsem se stal kapitánem, odešel Venca a snažili jsme se tam zvednout, no, ale bohužel, no, pak to dopadlo tak, že spadli, ale. Vždycky pro a proti, no, tohle ta situace. Nebylo tam nějak, nebylo to hned tu sezonu po titulu nějaká chyba v registracích ke konci sezony, že někdo měl střídavý starty do Chomutova. A vy jste tam potom nějak jako zahučili, že skoro jste se zachraňovali. Jo, podle mě tam něco bylo. No, že. A rozdíl, že kdybyste snad hráli baráž, že by nemohli hrát, plně Menzi byl nějak dopuštěn. Jo, ano, byli tam důležití hráči, no. Do té baráže by nám chyběli. A my jsme to tam uhráli snad gólem v nějakých posledních minutách, úplně zázračným a to bylo úplně. Tam se vypomáhlo Chomutovu jak nějakému partnerskému mužstvu, ne, aby postoupilo, ale pak se... Jo, pak se nedomyslel, že když budou baráči, tak, no. Tak my nemáme hráče, no. Bylo tam něco, no. Jako, jo. No a Martine, ty si potom v sezóně 13-14 po druhý po sobě 20 kousků si dal a na konci sezóny si... Jako v hokeji, jako, na ledě. 20 kousků, to je průměrný látek. No, tak jako, letní. No a na konci té sezóny jsi se zahrál na mistrovství světa, kde když jsem teďka koukal na tu soupisku, tak to bylo poměrně silný mužstvo v čele s Jardou Jágrem. Prohráli jste o bronz. Jak vzpomínáš na ten turnaj? Nebo vlastně, kdy jsi si uvědomil, že se na to mistrovství můžeš dostat? Že jsi jako fakt ve hře? Nikdy právě. Ne, to bylo, začínal jsem ten camp, jsme tam měli tři zvaru, já, Tomáš Závorka, golman a vlastně Michal Gulaši. To bylo vedeno, to si pamatuju, a to jsem poprvé nakoukl do nároďáku chlapskýho a tam to začalo všechno. Říkám, dobrý, jak si dám týden tady po sezóně a už trada na dovolenou nebo jo, na Moravu a to. A furt jsem tam zůstával a vždycky končilo v pátek nebo v neděli, vždycky po zápase v neděli to končilo a říkám, dobrý, tak už to zabalím. A furt to tak pokračovalo a čtvrtý týden za mnou a já říkám, víte co, teď mi psali lidi, jo, to zvládneš, říkám, no určitě, jsi se úplně zbláznil, co bych tady dělal, ne? Přijíždějí hráči prostě. A když jsem se díval kolem sebe v té šatně, říkám, tak tady nemám co dělat ani já, jako. A furt to postupovalo. My jsme přiletěli ze Švédska, myslím, z turnaje posledního a jeli jsme z letiště a tam byla tiskovka na letiště, jeli jsme na hotel, jsem si chtěl vzít auto a vali dom. A SMSky mi chodili, že gratulujou k nominaci na mistrovství a říkám, ty vole, tak nevím, no. Tak já jsem se začal dívat na ty textovky a to a no, mě to vyšlo, říkám, tak to je slušný. Říkám, sice nevím, co tam bude nebo co mi čeká, jako vůbec nic nedokázal představit. No pak super, no, super zážitek, jako říkám, do konce života si budu pamatovat tady ty momenty, no. A jak moc vám, jaký byl výsledek toho zápasu o to třetí místo? Jej, Damane, tam... Možná tam taky dva po sobě, vy? Taky... No právě, to bylo ten, no. Já nevím, jestli to bylo o gol, nebo něco takového. Jo, jo. Nevím, jako škoda, říkám, nemám žádnou medaili takovou větší, no, to je škoda.
Hele, ty si po tom turnaji odešel to KHL. Měl jsi podepsáno už před tím mistrovstvím, nebo jsi vlastně tu smlouvu vybojoval tam? Ne, já jsem měl smlouvu ve Varech furt, jako jo. Jo? To bylo taky dobrý tam, jako. Že mi pustí, pak mi nepustí, pak mi pustí, pak mi nepustí a pak to dopadlo, že jsem se vykoupil vlastně z těch peněz z Ruska a šel jsem, jako jo. Ty sám sebe, jo? No, to oni tak brali, že to z kontraktu ti veznou Rusáci, že to, co zaplatí za tebe, jo, takže. Takže ty jsi měl, a ty jsi měl v té smlouvě výstupní klauzuly, nebo to bylo vložené? Ne, neměl jsi... právě, neměl, tak to byly ty smlouvy, co jsem měl právě, že jsem podepisoval furt rok, kteří mi prodlužovali jako nějak, že mi tam přidávali po 5-10 tisících a furt mě tak jako drželi, že, takže pak to tak dopadlo a jako říkám, zase takový krok, že vstřícný od nich, že mě vůbec pustili, jo, protože jsem vlastně tam byl kapitán a po mistrovství si to tak nemuseli, že řekli by, budeš tady prostě a to zase bylo super, že s panem Holoukem a s panem Vaňkem, že jsme se domluvili, že mě pustili. Jo. A řešil jsi víc mužstev nebo jenom to Toliaty? Něco tam bylo, tam byly nějaké 3 mužstva, ale pak z toho vyšlo to Toliaty, no, že jsou schopni jako to zaplatit a chtěli mě, protože tvořili nový tým, tak nechtěli. No. A tam byly v tomto lety potom během těch 2 sezon, co tam byly nějaký finanční problémy toho klubu? Až ten druhý rok to začínalo trošku ke konci a pak už se to vezlo, pak byly už sankce a všechno. Tak gubernie, tam se změnil gubernátor a začal tam mít fotbal spíš, takže se do fotbalu to valili a pak tam padlo oboje, no, takže to je škoda, prostě měli tam novou arénu postavenou, která by tady patřila mezi top arény a je to škoda. No. A to jak velký město? 700 tisíc obyvatel. Jo, to je jako akorát. Takový tam střední, no, menší spíš tam. Jo. Ale jako ten, říkám, zase zkušenost životní, říkám, nelituju, super, super fakt. Hele, a ty, co rozhodlo, když jsi se vracel, že půjdeš do Komety? Nebo řešil jsi víc možností? Tak jsem z Přerova a my jsme koupili barák, zrovna když jsem se vracel, nebo nevracel, já jsem jako myslel, že podepíšu ještě v Rusku, jo, nebo někde, já jsem měl nabídky zvenku a furt se to řešilo a pak jsme koupili barák, nějak náhodou taky, a začal jsem to předělávat a ozval se Libor, no. Tak ten přišel s nějakou vizí, teď jsem viděl ty hráče, co podepsal a říkám, tak dobrý, tak to má 35 minut do práce, tak to je taky pohoda. Po tom cestování, co jsem byl ve Varech a lítání po Rusku a všechno, tak říkám, to by bylo taky dobrý. Teď malý dítě, že, tak už člověk taky přemýšlí jinak. A tak jsme se doma domluvili, že to podepíšu v Brně a říkám, lákalo mi to hlavně. Když jsem jezdil do Varu, já jsem vždycky jel po dálnici a jeli jsme přes Brno, říkám si, v Brně hrát to by bylo dobrý, to by bylo kousek. Tak jsme byli v Praze, říkám si, v Praze hrát to by bylo taky dobrý na dojíždění. A pak už jsem dojížděl těch Varů úplně zbytej, prostě po 4 hodinách, říkám, no jo, ale zase ve Varech je to doma, tak jsem doma konečně zase. To, tak jako. Nikdy mi nenapadlo, že skončím v Brně. No. Samozřejmě tam nějaký ty pocity takový, že chceš hrát na Moravě, to bylo, ale z těch Vary jsem tam byl 10 let. Že. A asi mělo vliv i to, že si chtěl zase hrát o nějaký jako týmový úspěchy, protože ono jak vlastně ve Varech, tak potom je v tom Rusku tam a jste hráli spíš jako dole, že jo? To mi strašně vadilo třeba v tom Rusku, jak ty ambice, oni prostě když ten klub je menší, tak víš, že tam jsou tady ty avantgardy a ska všechno a magnitky, tak oni nemají vůbec jako nějakou potřebu něco budovat nebo snažit se hrát o nějaký úspěch, nebo že ne, že hrát o úspěch, oni hrají o playoff, no, ale když vidí, že prostě na to nemají peníze nebo to, tak prostě jim to jedno, tak se hraje, no, jezdíš na zápasy a hraješ. A pak už jenom na těch hráčích, jestli se tam dostanou do jiného týmu silnějšího nebo ne. No. A Martin, popiš mi jakoby v celku tu první sezonu titulovou, protože vy jste samozřejmě na začátku začali dobře, pak to vypadalo na strašný průser. Tam jste se zranili, jsem se zranil já, Špenát. Ještě někdo podle mě tak vypadl, proto to bylo nemusnej. Samozřejmě, když jsem se zranil hlavně já, tak to bylo prostě, jo, Špenát ani nešlo, jo, ale ne, pak se to tam nějak kolem těch Vánoc zesypalo trošičku, no, ale nevím, žádná panika, si myslím, to spíš bylo jako, že venku, že noviny a všichni, co se děje a to, ale tam už jsme se začali soustředit na playoff, tam jako musím říct, že když přišel vlastně Špeny do toho Brna a to, viděl jsem Kvápa, že podepsal, tak říkám, ty brde, tak to je tým, to je silný, jo. Pak jsem poznal úplně Martina Rata blíž, a jak to myslí s tím hokejem, nebo jak on tady tomu hokeji dal nějakou tvář, kterou prostě se naučil ve světě, přesilovky přinesl a takový ty věci, který prostě ten tým hnali dopředu, tak to bylo neuvěřitelné a to nám strašně pomáhalo a věděli jsme, že připravit se na to playoff bude to nejdůležitější. No. No. Byli jsi, jakoby, a tam samozřejmě byl ten první zápas na Spartě, vy jste hned nějak prohrávali a otočili jste to, že jo? Mm-hmm.
Spomněli my jsme to měli celou sezonu podle mě, takže jsme vždycky prohrávali někde, pak jsme to otáčeli, a takže když jsme prohrávali 2-0 na Spartě, tak jsme se nehroutili. Pak jsme dali jeden a to už ten tým byl fakt tak silný, nebo takový hráči tam byli, to normálně narostli křídla úplně všem, jakože brutálně se to zvedlo a to už začal válec, jako jsme tomu říkali, že to válcujeme, tak pak byla otázka času, kdy vyrovnáme, no a otočili jsme to v prodloužení a to už jsme cítili, že prostě to už bude těžký otočit zpátky, jako potom druhý zápas oni nastoupili a myslím si, že nás přejedou a to už jako je fakt těžký, no. I když to bylo třeba v prodloužení, jsme vyhráli nebo na nájezdy, tak tam byla taková ta síla, že jsme tomu věřili a ta síla na lidi byla obrovská, no. Tady musí být strašný oslavy toho titulu, ne, v Brně? To jo, teda, no. Jako... Byly nějaký podia na náměstí a takové věci? Jo, bylo. Tam bylo podle mě 7 tisíc lidí nebo 12 tisíc lidí bylo na náměstí, nás čekali. No, jako bylo to krásné, to jsou věci, které člověk nezapomene. Jako, tady ty lidi prostě v tom Brně, nebo nejen v Brně, celá Jižní Morava tím žije, tak to je fakt, ta popularita Komety je obrovská. No. Ta druhá sezona, to, já samozřejmě nechci říkat, že to bylo lehčí pro vás, ale samozřejmě zvenku to vypadá, že jste už to měli trochu jako celý víc pod kontrolou, že možná z vás jako spadlo to, že jste konečně ten titul vyhráli a už není ten tlak, že tady já nevím kolik, prostě x desítek let není ten titul, a že v té druhé sezóně jste hráli jako malinko klidnější a sebevědomější ještě. Zase ten tým zůstal pohromadě a člověk nabere ty zkušenosti, prostě tak nezaplacení a už pak člověk není tak vyukaný z toho úplně z toho playoff, když je tam moc hráčů, co to nehrálo nikdy, tak to může svazovat ruce. Tady to tam už jsme si zkusili, tak jsme šli jsme si zase dál, dělali jsme věci, co jsme dělali rok předtím, všechny a zase to vyšlo, takže to byla paráda. No. Jste hráli úplně jednoduše z obranného pásma, že jo? No, jasně. Všechno jenom vyhodit ven. Jo, bylo to tak, no. To nás posunulo přes tu Spartu a pak už se tak drželo nějak, no. Kde se z tebe vzala ta lehkost, jako dáváš góly takhle vlastně relativně jako v pokročilém hokejovém věku? A nevím, tady... jako to nechci zakřiknout, já jsem si z toho nikdy hlavu nedělal. Já co vím, tak nebo co se cítím dobrý, tak je střela nahoru, jako jak na vyrážičku, tak na lapačku a těch gólů jsem tam dal strašně moc a věřil jsem tomu vždycky a říkám, tu střelu mám takovou, já nevím, možná zvláštní pro golmany, nebo já nevím, ale někdy mi to přišlo až jednoduchý úplně, ale samozřejmě každá sezona je jiná, jo. Ta střelba asi je nejlepší a samozřejmě spoluhráči, jaký máš, no. Že dostaneš se do těch šancí a vyhledat těma zkušenostma už tu pozici před tou bránou nebo v tom útočním pásmu, odkud se dá skórovat, no. Já vím, že asi teďka nebude úplně fair ty spoluhráče jako rovnat podle toho, s kým se ti hrál nelíp, a samozřejmě ty jsi sám říkal, že ve Varech s Lukášem Pechem a s Petrem Kumstátem. A tady samozřejmě v Brně teďka to všichni vidí, každý zápas, jak si strašně rozumíte v té první léně. Jaký jsou třeba specifikum toho, že když hraje s Petrem Müllerem a s Holíkem? Je třeba musel si nějak přizpůsobit tu svoji hru, nebo jste si prostě sedli najednou? No, já si myslím, že jsme si sedli úplně, jakože úplně beze slov, jako my se spolu nebavíme o hokeji nějak zvlášť, co kde, jak udělat, jakože občas něco řekneme, když ten soupeř náš jako čte nebo na nás hraje nějak jinak, tak jako to si řekneme, ale jinak na tom ledě se chováme podle instinktu, no. Prostě co kdo vidí, asi máme to hokejové myšlení takový spolu, že prostě se cítíme tak, no, a nevím, no, vychází nám, no, takže my jsme rádi samozřejmě, jo, a ten máš, hlavně máš na centru Holase, který je super, jo, ten puk podrží, umí to rozdát a Peter to je sniper prostě, ten dá gola ze všeho. To je vidět. Jako fakt, jako no. Tam je ale prostě něco víc než jenom to, že jste dobrý hráči, že? To musí být nějaká chemie speciální. No říkám, no, to je to chemie hlavně, no. Ale to je zase, nevím, Holasi to taky z toho hokej úplně hlavu nedělá, neláme a taky úplně ne a Peter cizinec a ti cizinci to mají úplně jinak, jako, ti si jdou za svým, jako hlava na hlava, napravo na levo se nedívají, jedou si za svým, takže když on chce dát gohle, tak ho prostě dá, když ho nedá, no, tak je nasraný, jo. Tak se snažíme, aby nasraný nebyl, no. Když má dva góly v zápase, tak to hrajeme na něj, aby dal třetí a byl spokojený, jo. Tak jo, to jako, prostě tak to je a říkám, no, baví nás to, to je na tom to super, co hokej potřebuji, když mi nebude bavit hokej, tak to je konec, jako to zabalím kabelu a hodím do garáže. A přitom obecně ten příběh té vaší první line je zajímavý, protože Petr Holík ten pár let zpátky taky se asi hledal, nebo musel se dostat zpátky nahoru. A do toho přijde Petr Müller, o kterém tady nikdo vlastně taky pár let zpátky nikdo nevěděl. A teď... Já si pamatuju, když přišel, my jsme hráli první přípravák na Slovanu.
a to nás dal dohromady. A on ho ani nechtěl k nám dát, podle mě Libor. On ho kupoval k Maletovi, že ho dá do trojky a že budou hrát spolu jako cizinci a to. A my jsme, myslím, měli mít Kašpiho napravo, když přicházel Lukáš Kašpar. A říkal, dám tam teďka Pítra, protože Kašpí není, tak to zkuste. A, to, a to, tak to bylo něco neuvěřitelného na tom Slovanu. On dal podle mě 4 nebo 5 bodů, já taky, Holas taky. A my když jsme měli půl, tak jsme ho nepůjčili prostě soupeři. Jakože to, jsem říkal, ty, co to je, to je dobrý, docela to mě baví. Jsme se tam házeli za rovky, žabičky, backendy, říkám, to není možný. A pak přišel Libor vlastně po zápase a říká, ty vás to docela bavilo, ne? Jste si s toho dělali trošku prdel. Říká, no, tak docela vás to bavilo. Prý, no, tak dobrý, tak to zkusíme, jak budete hrát spolu a už to zůstalo. Se navzájem nabombili. Jo, úplně to bylo na bomby. Hele, a když vás letos na pár zápasů rozdělil Libor, probíral to s váma, nebo prostě přišel, hele, a zkusíme to jinak? Ne, přišel a dal sestavu a jako dobrý, no, tak nás rozhodí. My jsme měli problém, že další line jim to nešlo, nebo nehrálo, nebo někdo vypadl, takže říkám, tak to rozházejte a uvidíme, jako, co se chytne, nebo jak se to chytne. Říkám, já mám zase výhodu v tom, že mě jedno s tím hraju, já se snažím porozumět každému a já hraju ten hokej takový jednoduchý, já nejsem žádný, jak říkám, švýcarský hodinář, že budu někomu motat někde v rohu 15 vteřin a pak to dám někomu do prázdné žabičkou, tak to zase ne, ale říkám, mám zase styl hokej jiný, no, takže snažím se pro někoho to místo udělat někde a vytvořit, takže ne, budu hrát s každým prostě. No. A to by na tom lidi jako vidět, bo tak já tě vlastně neznám, my jsme se v podstatě bavili po první životě, že? Ale že na tobě vidět, že si z toho hokej jako těžkou hlavu neděláš. No to jako takhle, hokej úplně ne, ale jako před zápasem nervozita nebo ne nervozita. Takový to, já jako musím vyhrát, jako chci vyhrávat, to je prostě pro mě základní věc a strašně mě sere, když jako máš týmu ryby, jako, nebo když vidíš borce, který prostě hrajou hokej a jako když ho někdo sestřelí někde, tak řekne, no ty vole, no, tak mě sestřel a jede na střídačku, má helmu naopak, sedne si tam a říká, ty vole, tak to je úplně nepředstavitelný třeba. Víš, nebo no, hraješ zápas nějaký a prostě chceš vyhrát, tak já nevím, tak si musíš porvat prostě, když prohráváš 5-1 a sedíš na střídačce a nic se neděje, všichni se dívají na tkaničky, jako to je úplně nepředstavitelný. Takže, a ty zlatý kaničky. Třeba, kdybych měl zlatý kaničky. Ne, ale to je přesně ono, jakože na ledě si s tou hlavu nedělám, ale prostě chci vyhrát prostě za každou cenu. Jako není to, že by mi to bylo jedno, jak to dopadne, to v žádném případě. To spíš, možná je to tím mojí povahou, že si nepřipouštím ten tlak na sebe tady tím, jo? Že to beru jako, já třeba, každý mi říká v Brně, ty vole, tlak, fanoušci, všechno, jo? A to je samý Sparta, jako ty to znáš, že jsi hrál na Spartě, hrál z Brně, tak asi to můžeš porovnat, nevím, jak je to na Spartě to bude spíš to, že přijede Sparta, každý chce porazit, tak je to samozřejmě, každý zápas je na 100%, na 120, jo? Ale v tom Brně ty fanoušci zase jsou jako, v Praze to podle mě není tak jako osobní ti fanoušci, jo? Tady v tom Brně tě každý zná prostě. V Praze, když jdeš, zalezeš do Palária, tak nikdo nepozná třeba, jo? Víš, jako, že to beru takhle, tady jdeš do obchodu a každý tě zastavuje, jo? V Makru prostě každý u vozíku, každý ti, jo? Teď je to jiný prostě, takže každý ti tady řekne do huby, jako, stalo to za hovno, jako, dělejte s tím něco, nebo to zas, to je super, jako, to se mi líbí a nedělám si z toho vědu, tady z toho prostě hraju hokej a si každý dělá svoji práci, jak nejlíp umí, no. Tak. Hele, já samozřejmě už to je dlouho, na toho změnilo ty organizace, jo. A když jsem byl na Spartě, tak tam byl tlak a mně to tenkrát nepřišlo, ale jak jsem přišel sem do Brna, tak tady bylo tak jako uvolněná atmosféra, že jsem, jako, že to bylo strašně jako příjemný prostředí, příjemná změna. Zpětně vidím, že na té Spartě se tenkrát dělalo strašný drama prostě z maličkostí, úplně zbytečně. Ale tady se samozřejmě, já jsem sem přišel 2011, a tenkrát se to během taky 3 letu tady úplně změnilo, že jo. My jsme z outsidera, kdy jsme byli rádi, jako nám tady stavili pódium po 8. místě po základní části, jo. A tak to zase ono, ta dobrosrdečnost těch fanoušků prostě, jako že stojí za tím týmem a když je pro ně úspěch po nějaké době udělal 8. flag, tak no. proč to neradovat, jako. Přesně tak, no. A pak se to změnilo samozřejmě, pak jako byly mnohem vyšší nároky, že jo, po těch úspěšných sezónách a vy to budete mít teďka ještě horší, potom jste dvakrát uhráli titul, že jo? Už po první titul, když jsme jako třeba nehráli jako tu druhou sezonu dobře, tak už jsme dostávali jako CS, že takhle teda ne, jako. A pak jsme postupili ze 6. místa nebo nějak, takže. A pak všichni, a vy začínáte hrát až play-off a já říkám, ale to není pravda, jako, tak my
to jako není tak, že před koncem základní části prodají 6 zápasů, jako, to není dobrý, to jako v hlavě úplně tě rozseká, jako, nebo mě teda jako ne, já to beru prostě, jdu zápas od zápasu, a, ale jsou lidi, kteří to mají v hlavě a udělali chybu nějaký zápas a dva zápasy nehrajou kvůli tomu, že udělali chybu, jo, že jsou úplně vyřízení, takže to není jako schválně, že prohráváš a pak začne playovat, tak luskneš prstem a hraješ, to nejde, to jako v žádném případě. Kdo mluví nejvíc šatně teďka, když prostě je potřeba tam něco říct před mužstvem? Tak teď bych hlál, kdybych řekl, že já ne, ale co zase by mi naložili všichni, ale starší hráči, no já, Klep asi něco řekne, Michal Barinka tam něco řekne. Říkám, já chci, aby mluvili všichni, ať mluví ti mladí, jako já jsem to zažil v těch Varech, že jsem si taky mohl říct, že jsme byli na jedné lodi a i ta čtvrtá lajna je prostě potřeba pro ten mančaut. Já jim to říkám furt, potřebujeme vás. Jako na všechno vás potřebujeme. Jsme tým a jako to není tenis, že máš, že hraješ 4 a máš 2 hráče. Jako. Hmm. Nebo prostě jo, že potřebuješ vás. Všechny potřebujeme a klidně i z té čtvrté lajny, ať si ty kluci k tomu něco řeknou, co se jim nelíbí, jak by to chtěli změnit, co chcou zlepšit. Jako. Víte, všechno jenom o tom se domluvit a aby to fungovalo líba a prostě ten hokej nějak vypadal. Kterýho z těch 3 titulů si nejvíc vážíš? Všechny. A to je, každý ten příběh byl jiný a to je právě to super, jo, že ve Varech to byla, jsem hrál 4. lineu, takže to bylo zase pro mě novinka, prostě hrál jsem pár minut, hrval jsem se tam prostě o každý čas na ledě, pak jsem přišel do Brna, teď tady hvězdnej týmu, jak říkali Galacticos, tak to když se řeklo v kabině Galacticos, tak tam se střílelo, to se nesmím říkat. To zakázal. Asi nejvyšší vedení. jako bylo cítit z toho týmu síla, takže... Ale zase, ten titul byl po dlouhé době v Brně, všichni jsme viděli ty lidi, jak jsou nadšení a tak jsme to chtěli vyhrát pro ně a pro všechny, takže taky ten první titul tady je obrovský a ten druhý titul za to, jak to bylo lehčí, jak jsi říkal ty, tak to lehčí nebylo, samozřejmě ta cesta byla taková jako, dejme tomu lehčí, tak to jsem si zase užíval, že už jsme to poznali předtím, tu cestu a teď po ní jdeme zase a vychází to stejně, tak to super, no, jako všechny, já si toho cením všeho, jako. Vy jste vlastně první vyhráli v Třinci a druhý tady v Brně, vi? Říkám to správně? Nebo obráceně? Jo. První v Brně, druhý v Třinci. Jo, ok. To máme za sebou, ty vole, všechno po dvou, tak to máme pomotat. Právě. Špatná příprava, ty vole. No. Ale, ty když jsi mluvil samozřejmě o tom, a je to pravda, že nebudete prostě základní část hrát na to, abyste jen tak postoupili přímo do playoff a hrát to na to 5., 6. místo. Ale stejně pořád vám to dvakrát vyšlo k těm titulům. A jak ty jsi říkal, že nemůže ten tým začít hrát jinak, tak u vás to opravdu skoro tak vypadalo, že já, co, jako co jo, to vypadalo, ona, máte ten tým prostě postavený na playoff? To máš stejně jak statistiky v hokeji, prostě každý ti řekne, ty podle statistik to nemůžeš vyhrát, to není pravda přece, jako ty statistiky jsou dobrá věc, ale nefungují na všechno. A to, že nám každý říká, že hrajeme až playoff, to je taky pravda, dvakrát to vyšlo, jo, ale to nejde do nekonečna. Tam zase byla asi, tam byl prapůvod toho, že jsme tam byli takový zkušení hráči, jo. Ten Špenár a všichni měli něco za sebou a Leoš Čermák, Tomáš Vondráček, jako všechno to byli Dodo a to prostě hráči, kteří když hrajou pohromadě a jsou v týmu, tak to je strašně silný tým. Jako. A tím, že se to vyhrálo poprvé, tak podruhé už jako všichni věděli, o co jde a ještě dvakrát tolik to bylo tak důležitější, jako, takže to bylo na tomto super. No. Není to o tom, že se začne hrát v playoff, není, fakt ne. Když ty jsi mluvil o tom nadšení do hokeje, o tom, že ty chceš pořád vyhrávat, tak kolik sezon v sobě ještě máš? Ty musím zaklepat, jsem zdravý, jako to, že mi bolí nohy po zápase nebo něco to beru, ale jako pokud není vážnější zranění, tak to budu hrnout, co to půjde. No. Až mi pak řeknou, že už stačilo, už je komedie, tak už se sebe naběž, jako, že už fakt vypadáš komicky, tak OK, no, nebo zatím, když mi to někdo řekne, tak říkám, tak jo, ale furt mě to baví a furt to jakž tak jde, no. Takže level Jarda Jágr. Ne, to zase asi ne, tak ten je jenom jeden, ale nevím, jako nedávám si vůbec žádný cíle, jako. To je takový nějaký dlouhodobý. Prostě povalím to rok od roku. Zatím vůbec ještě nepřemýšlíš na to, co by třeba mohlo přijít po kariéře? Jestli... Ty brděho, jako člověk nad tím přemýšlí dnes a denně, ale aha. Jako... Nechci si to připustit. Nechci si to zatím připouštět, protože ne, že připustit, ale já to beru tak jako... Já to říkám všem, jako zasírat si hlavu něčím, jako co nemůžeš ovlivnit teďka. Až to přijde, tak to přijde prostě. Jo, to... Dobrý, můžu připravovat nějaký projekty, ale ty projekty ti zase berou čas, berou ti sílu.
a už se soustředíš na něco jiného, už se soustředíš na věci prostě na 50% tam, na 50 tam a nejme tomu, že máš další tři projekty, čtyři a jako nemáš šanci se věnovat tomu hokeji, tak jak chceš, nehledně na to, že máš rodinu a dvě děti. Tak mi nikdo neříká, jako, že dává všechno do hokeje a pak to vidíš, jako někteří kluci prostě mají biznisy a všechno a ten hokej už je na druhé řadě, že? Nebo na druhé straně. Mají biznisy. Cokoliv, že? A ne, ale jako je to proto, co říkáš, já když jsem si vlastně jako budoval to podnikání vedle, během té kariéry, tak jsem měl v hlavě na začátku to, že si to vybuduju a dá mi to lehkost do toho hokeje. Víš, že najednou zjistím, že jsem závislý jenom na tom hokeji, ale spíš to u mě fungovalo tak, jak říkáš ty, že jsem jakoby ztratil takovou tu motivaci pořád dokazovat, že ještě můžu. Měl jsem takový ty zadní vrátka, říkám, jo, ale se to nepovede, tak mám tohle. Jo, to je přesně ono, že prostě rozjedeš biznis, dejme tomu, neříkám, že já něco rozjíždím takový jak ty, ale že ty jsi to rozjel třeba a najednou se budeš někde plácat, dejme tomu, když to blbě řeknu ve třetí lajně. Nepůjde ti to půl sezóny. Budeš žádat ve třetí lajně, ty vole, tak... Nebo nepůjde ti to, jo? Budeš mít nějaký zranění, furt něco naraženýho, furt budeš takový, jakože zápasíš s tím, abys vůbec hrál, nepůjde ti to, ještě ti bude někdo furt říkat, že to je na hovno, přidej nebo tě vyměním, tak pak řekneš, ale já mám svůj biznes, já to seru prostě. Zatím to byla moje kariéra teďka, ty vole. Víš, ale já to tak beru, jako to prostě... A to, že vlastně hraješ hokej a nemáš ruch kolem sebe. Jako když řídíš biznis, tak stejně ti furt někdo volá. Potřebujeme tady to, nebo pojď, podepiš to tady, nebo udělej to, nebo pojď tady, musíš tam něco předat, něco udělat, tak to furt řešíš. A řekneš si, tyva, já hraju v úterý tam, v pátek tam, ve středu musím jet s rodinou tam, můžu ve čtvrtek, a to tak na hodinu, protože v pátek mám zápas a nemám čas, tyva. Jo? Tak to bylo, no. A já teda nemám tu rodinu ještě, no, nevím, jsem ani, takže... Tak to bude rád, že máš čas na biznis, že nemáš rodinu ještě. S tím telefonováním máš pravdu, protože vždycky, když já volám Kubovi, tak je hrozně naštvaný. Co tam se otravuješ, nemám čas. Budu tam, no. Ale je jasný, že ty si prostě zatím ten konec kariéry nepřipouštíš nebo nepřemýšlíš do detailu, co. Jako zase může přijít. Tak? Budou tady asi dvě roviny, protože i to, co nám třeba říkal David Výborný, tak ten vyloženě se od hokeje chtěl odstřihnout. Někdo další zase chce být pořád součástí toho hokeje, chce něco dělat, ať už trenéra nebo manažera, chce být součástí toho soukolí, tak už třeba ty víš, jestli budeš chtít být součástí hokeje dál, anebo jestli to všechno budeš chtít hodit za hlavu. Taky, to je, o čem přemýšlím. Asi bych chtěl, ale asi ne na úrovni nějakého trenéra mládeže, nebo něco, to bych asi nedal, to bych nezvládl, protože bych chtěl, když už do toho hokeje budu dávat nějaký svůj názor nebo něco, aby ti kluci to byli schopni jako převíz někam, jo? Že nejsem ten, co by chtěl ty malé děti posouvat, protože já je brusli nenaučím, já sám neumím bruslit, jo. S hokejkou pracovat taky úplně neumím, takže co bych jim předával, bych je asi pokazil, spíš ty děti, jo, nějak do budoucna. Takže spíš mám jiný nadhled na ten hokej, vidím ho jinak prostě, jo, než někteří třeba zase, což je moje pozitivum a tady to by třeba mi bavilo to předávat někde dál, nebo sportovní manažer, tady ty věci prostě, skládat tým, fakt tady to cítím, jak bych ten tým chtěl mít složený, koho bych tam potřeboval za hráče, jaký hráče bych tam chtěl, to jako vidím, jo, ale říkám, to musíš dostat šanci od někoho, nebo si koupit vlastní klub, což to bude těžký asi. Budeš muset mít hodně kaváren. Takže uvidíme, jo, to jako je to, no. Těžko no, říct. Krásný, pojďme na otázky od diváků. Katka Chá, otázka na názor. Jakým poměrem si myslíš, že jsou u profesionálních hokejistů zastoupený faktory jako talent versus tvrdá dřina? To je těžký, no. Jako i když máš talent, tak musíš prostě makat, no. Musíš pro to něco dělat. A jako talentem už dneska nic nevyhráš, no. Nebo možná vyhráš na nějaké úrovni, ale pokud si chceš prosadit někde venku nebo něco, tak nemáš šanci, jako. Je to všechno odříně, nebo to, co tomu podřídíš a jak se na to připravíš, co pro to děláš, samozřejmě, jo. Talent je dobrá věc, ale musíš ji rozvíjet něčím. Já si myslím, ale že samotná tvrdá dřina ti takové. Ne. Ač to byl by strašně takhle říct pro mladý, ne. Třeba hokejisti, co nás poslouchají, tak prostě ten talent je podmínkou a musíš tomu přidat tu dřinu. Jasně, přesně tak, talent je podmínka, ale ta dřina jako taky spousta kluků. Zase Tomáš Vondráček, roboti prostě, já říkám, tyve. Já mít vaše postavy a sílu a všechno, tak to je neuvěřitelný. A pak ti řeknu, no jo, já bych chtěl mít tvoje góly nebo něco, to je jako, jo, že prostě, to je daný prostě. A pak když ten hráč je takový komplexní, má všechno, tak prostě je venku, nebo ve NHL, že, takže prostě nemůže mít každý všechno a ten, kdo ho má, tak má to štěstí, že to prostě dostal v tom životě, si myslím, a i ta vůle ho posouvá dál a dál, no.
Jedno bez druhého nejde. No, určitě ne. A dá se na to navázat i v podstatě další otázkou. Co vlastně stálo za tím vzestupem, kdy se z průměrného extraligového hráče dostal najednou na mistrovství světa a potom do KHL? Všechno to šlo postupně po pořadě. Jako to, čím jsem si prošel, už v mládeži nebo v tom Přerově, pak jsem šel do juniorky do Varu, zase velký skok pro mě, cizí město, juniorka, extraliga, prostě pak do chlapského hokeje a hrál jsem v Přerově druhou ligu chlapi, v Sokolově druhou ligu chlapi, v Kadani první ligu, v Mostě první ligu a to prostě, ať ukaž mi ty kluky, kteří to mají dneska, ti mladí, jako, čím si prošli, jako, nebo co mají za sebou. To, že skončíš juniorku a jdeš hrát do Ačka čtvrtou lineu, jako, tak super, ale hraješ v Ačku 4 minuty. A nemáš nic, jako nikde. Jako. Když si to vezmu zpětně, tak linea Průcha koukal Vítek, když hrála, tak hráli čtvrtou lineu, ne? V chlapech jako za Pardubice a pak hráli první lineu podle mě v Chrudimi nebo někde, nebo něco takového, nebo první lize hráli a hráli 5 zápasů za týden, tak to udělal z hokejisty hokejistu. Jako. No. Zmiňoval jsem vůbec, kdo pokládal tu otázku, nebo jsem to úplně přeskočil? Honzík má kníry, autorem téhle otázky, abych na něj nezapomněl. Lukáš Zrotal, že si dal za Kometu přes 100 gólů, který byl podle tebe nejdůležitější a který nejhezčí. Těžko vybírat. A to, ježišmarja, to nevím, mě jako těší každý. To není tak, že bych si řekl, i každý mi říkal třeba loni, ty vole, ty jsi dal 15 gólů do prázdna. A říkám, tak jedej taky, jako však, já tě neberu, ty vole. To jsou jako keci, jo, že se ti to odrazí třikrát do brusle, tak se ti to odrazí třikrát do brusle, tak jako, tak to dej ty, jako mi je to jedno, však, jako super, jako neříkej mi to tady. Jako, neptaj se jak, ptaj se kolik, že jo? No, jo, prostě, pak se pojí po sezóně, to se nikdo neptá, to ti každý, i když jednáš o smlouvách, tak každý manažer ti řekne, ty vole, tě chci ve čtvrté lani, to je super, ty vole, hraješ fantasticky, ale na ten čas, jaký máš, hraješ fantasticky, a pak jdeš nahoru po sezóně, on ti řekne, ty vole, ty máš 4 plus 5, jako co chceš, jako, bych ti měl peníze ještě vzít a ty chceš přidat, nebo jako co chceš, jako. A když jste říkal před sezónu, že to je super. No jo, no, ale jako to já si tady vezmu juniora místo toho. Prostě tak to funguje, jako. A pak když dáš 30 gólů do prázdne nebo botou, tak pak ti dává každý smlouvu a chce tě na 5 let, jako. Jo, to jsou prostě ty věci, jako. Solid prospect. No. Statistiky. Já si pamatuju jeden tvůj gól v Liberci, podle mě taky z levý strany. Bylo to v televizi, podle mě. Do Víka. To ne, asi ne. Tak kam asi, že? Jo. Víš tady asi, ne? Jo, jsem měl po prknech, ne, já jsem tam švihl. Jo. A to jsem měl ještě, to bylo to play, jak jsem měl tu ruku zlomenou, tak to bylo, to jsem hrál jako hodně v bolestech, no. Ty jsi hrál play se zlomenou rukou? No, já jsem měl zlomenou předtím a vlastně v lednu. A začal jsem hrát play-off a to jsem úplně, jako jsem tu ruku nemohl rotovat vůbec, zhýbat s něho pomalu. To je ten první titul, no, teda, jo? A každý náraz, jako, nebo to, tak to slzí do očí, jako šli. Martine, děkujeme moc. Jo, stačilo, dobrý. Jo, stačilo. Ještě mluvil. Ještě něco nám chceš povědět. To je, ne, dobrý. Pojď. Ani se rozvíme ještě něco. Já, nemám. Radši nemám co. Něco z oslav tady. No, ty ne, tak to ne, to. Jaké... Oslavy byly dobrý, dlouhý. Jo? No. Tak až skončíš, až to můžeš, až uděláš čáru zatím, tak... Jo, tak a pak si bude vyprávět. Jaká rekapitulace. Přerov je hezky. Jo, v pohodě, tak... Říkám, teď tady ta doba jaká je, takže ještě jenom baráku na zahradě a to tak jako... Ale aspoň, že člověk má tu zahradu. No to jo, no. To je, teď to vážíme mnohem víc. S dětma být barák, jako v bytě, tak to jako klobouček. Tak kdo to zvládá, tak klobouk. Máš holku, kluka? Dvě holky, jo? Takže tři. Dvě vydají za tři, když to jsou holky. A budeš dát na hokej, nebo ne? Ne, vůbec. Vůbec? Ne, jako tím, čím jsem si prošel já jsem říkal, že jsem rád, že nemám, jako, já jsem jeden z těch hráčů, který, jako, já jsem rád za to, že nemám kluka, já jsem to vždycky říkal manželce, manželka říkala, budeme mít kluka, jako, bude rád hokej, to říkám, v žádný případě, když vím, co jsem si prošel já, ještě, dejme tomu, aby mu někdo předhazoval nějaký jméno, někdo nebo něco někde, tak vůbec říkám, ať si vybere, když tak sám, co chce, ale jako, že bych ho tlačil na zimák hned ve dvou letech na brusle, tak to vůbec v žádném případě. Jako. No ale holky můžou být hokejistky. Můžou, no, tak to už je extrém. Pro mě teda. Co ní bude? Nevím, tak jako každá, co si vybere, no. Dobře. Gymnastiky a tady takové věci.
Martin, děkujeme ti moc. Ještě jednou díky, že jo. Jsi za náma dorazil. Díky. Držíme díky palce za pozvání. Super. A ti to pořád také zcílí a ať se ti daří. Dobrý, díky moc. Děkujeme. Děkujeme. Krásný, pokračuj v dobré práci. Za Ťapecka děkujeme moc. Skvělý. Ty jsi dorazil. Nejzáš, díky za pozvání. Děkujeme Martinovi Zaťovičovi za jeho čas a přejeme ještě nějaký ten rok v Kometě a hlavně ať pokračuje v dobré práci. No, Richarde, nečeká ho podle mě nic jednoduchého, no. Když jsem viděl ten seznam zatím spekulovaných nebo neúplně potvrzených posil Komety, tak nevím, no, má se vrátit Alexander Malet. On prostě Libor Zábranský má rád ty bývalý hráče, no. Má se vrátit Alexander Malet z Vítkovic, má se vrátit Marcel Haščák, který v Brně vyhrál, myslím si, oba dva ty tituly, a má přijít David Skokan, dva slovenský útočníci. Nevím, no, jako když jsme se bavili o tom, o ty Boleslavi vlastně, kam je ten moderní trend dneska v tom hokeji, že do rychlosti, do brusení, tak samozřejmě tyhle ty, především teda Marcel Haščák do toho trendu úplně nezapadá. Když se podíváte na Davida Skokana, ano, jako oni byli oba produktivní na Slovensku, jo, ač nechci tu slovenskou extraligu schazovat, tak asi ta úroveň je, bo určitě ta úroveň je úplně někde jinde než u české extraligy. No, jsem zvědavý, koho ještě vytáhne Kometa z rukávu, zatím to ne. Marek Dialoga tam zase mají, ten samozřejmě by to tím brusením mohl tomu prospět, ale prostě když jsme říkali, že Boleslav se snaží stavit bruslivý mužstvo, hrát moderní hokej, tak v Brně, kde podle mě obecně s tou rychlostí je docela problém, tak podle by jsou hráče, který samozřejmě úplný vědci nejsou, takže no, myslím si, že Kometu čeká hodně náročná sezona, navíc snad mladý Libor Zábranský mají do Finska po té slušné sezóně ve Varech, takže jsem zvědavý, co tam postaví Brně. Já ještě jenom bych chtěl zmínit dva naše posluchače, který jsem potkal v Třinci. První je Šárka, která s Přemou Bartoníčkem, který jeho rozhovor s ním jste mohli slyšet v posledních Bombách for Heroes, tak podílí se na zprávě toho profilu fanoušci českého hokeje, tak hned jsme přišli do haly a říká, je, dneska je tady Kuba, to budou vikejře. Tak samozřejmě vždycky to mi to udělá radost, samozřejmě určitě i tobě, Richarde, když někdo přijde, že jo, a řekne ti, že nás poslouchá, tak to bylo moc příjemný. No a pak přišel ještě jeden posluchač a snad to jméno mám správně, Jakub Vaněček se jmenoval, ten dokonce přišel za náma až ke stolečku do studia a říká, nebudu zdržovat, a Kubo řekl jenom jednu věc, pokračujte v dobré práci. Ale no, když tak... si říkal, jestli máš správně to jméno, nebylo to třeba Vítek Vaněček? Vítek Vaněček to nebyl. Zor. No, takže je to fajn také, když už tam jsem pár lidí na tom zimáku je a ještě potkáme naše fanoušky a fakt se těším, až budeme dělat ty bomby živě. Jak to půjde, tak to spustíme a strašně rádi se s váma potkáme a pokecáme o hokeji. Dáme si třeba víno, já už budu opatrnější teda, ale... No to právě naopak, ty se do toho dostaneš, že jo, zase. Musím se tím najíst, aby je to v pohodě. Musí to naučit pít zase všichni, aby s ním byla sranda. No i když já mám co říkat, teda já jsem si vždycky dal pár piv a jaký jsem byl úplně mrtvej. Ale ono je to spojený za prvý s tím, že jsem dlouho nepil a za další, že vždycky po tom zápase to z tebe spadne, že jo. No. Se na to jako připravuješ, je to takový vrchol sezóny stejně jako pro sportovce a pak tě ta únava dožene a společně s tím alkoholem je to teda brutální. No. Ale jsem rád, jakoby, že si otočil, protože ze začátku ohledně těch bomb live si byl takový jako nervózní a teď to vypadá, že se naopak spíš těšíš. Jo, přijde, jsem byl nervózní, možná jo. Přijde, jsi říkal, nesmíme to uspěchat a takhle ne a to, a bylo vidět, že jsi takový opatrný. Samozřejmě jo, ale... bude to zase něco novýho. Jo, podle mě to bude dobrý. A já hlavně už jakoby mám pocit, že jsem se jako strašně, že my samozřejmě máme udělaný spolu scénář, který se držíme, ale přijde mi, že jako s každým dílem jsme jako mnohem víc uvolněnější, že už to není jak na začátku, že fakt jsme byli jako ve stresu a nepřetahujeme moc a nezapomněli jsme na nic a takže jako řeknu, že čím díl to děláme, tady ten podcast, tak tím větší je to pro mě zábava. To je dobře. Pro mě taky. Vys po prvních třech epizodách. Jakube, musíme si dát přestávku. Tak pojď, mám ještě jeden rozhovor. Přesně tak, ještě jeden rozhovor, aby toho nebylo málo. A ty, Jakube, si ho zprostředkoval, protože jsi povídal s Petrem Šulanem. To ti vlastně nemusím říkat, protože ty to víš, že jsi s ním povídal. Já to říkám divákům.
Posluchači, Kuba si povídal s Petrem Šulanem, kustorem Plzně a národního týmu. Je to zase takový jiný pohled na hokej a myslím, že zajímavý, že se vidíte uvidíte trochu do zákulisí, vlastně kolik času stráví realizační tým přípravou toho mužstva, všeho kolem, co je potřeba. Já jsem se Šulim hrál v Plzni v juniorech, taky se o tom samozřejmě bavíme, takže se dobře známe. A dokázal se z Plzně dostat i do nároďáku, takže dneska se připravuje s nároďákem na akci na mistrovství světa. O to víc si ceníme toho, že si na nás udělal čas. Takže znova, pohodlně se usaďte, nebudu to prodlužovat a tady je Petr Šulan. Šuli, děkuji ti moc, že jsi si udělal čas a vítám tě v podcastu Bomby k tyči. Musím ti říct, že když jsme začali vůbec nahrávat, nebo začali vlastně vydávat tady ten pořad, tak jeden z prvních tipů, který nám přišel, tak bylo, že máme udělat rozhovor s tebou. Nekecej, to je hezký, jo. Ale už si nepamatuju, od koho to bylo, no. Každopádně, hele, děkuji ti moc, že jsi si udělal čas. Vím, že ho nemáš moc teďka. My nahráváme v sobotu, ty si, myslím, ve čtvrtek jste skončili s nároďákem tenhle týden? Jo, ve čtvrtek dopoledne a já ve 2 hodiny jsem byl doma, takže jako zase tak strašný to není. A jaký máš teda teďka režim nebo vlastně časový plán na další měsíce? No tak teď se to bude akorát stupňovat, máme ještě jeden týden v Praze, zase pondělí, čtvrtek, pak už bohužel ne až pondělí návrat, ale už v neděli jedem do Prahy zbalit věci a stěhujem se do Jindřicháče, kde vlastně budeme týden a rovnou z Jindřicháče v sobotu zase zabalíme a jedeme do Plzně, kde budeme do středy a ve středu zase zabalíme jeden do Německa a pak se vracíme už do Prahy, kde vlastně už asi zůstaneme v bublině až do mistrovství světa. Takže nějakých, dejme tomu ještě 2-3 víkendy, kde s kterým možná strávím ještě jako nějakých pár dnů doma, ale moc toho už nebude, ne? Šuli, to je samozřejmě jeden z mých prvních otázek, samozřejmě k té vytíženosti během sezóny se ještě dostaneme, ale co na to vlastně říká rodina, že teďka teoreticky ty by si měl mít nějak volnějc, vlastně úplně volno, že jo, teďka Plzeň má volno a ty takhle lítáš po nároďácích. Tak samozřejmě jako přeju mi to, protože víš, že to jasně asi nejvíc, co člověk může dosáhnout, dostat se do reprezentace, tam už asi nic jakoby víc není, jako co se týče tady té profese, kterou vlastně mám já. Kustot masér, tak tam už asi jako, když se posunout nedá, než se dostat k reprezentaci. Takže jako přeju mi to, ale jelikož nastala teď tady ta situace, ta covidová, kdy prostě děti jsou furt zavřený doma, paní jde do práce, z práce a já vlastně sezona byla potom v závěru hrozně náročná, že jsem toho času doma moc nebyl a teď vlastně, když člověk může mít volno a může jako ho věnovat rodině, no tak pracuje dál, no, takže letos poprvé, neříkám, že to nějak pociťuju, ale letos poprvé jsme se o tom jako bavili a jako úplně se jim to jako nelíbilo. Samozřejmě mi to nezakazuju, protože ví, že to je moje práce a že to mám rád a že mě to baví, takže jako podporují mě, ale letos jsem si jako poprvé vyslech takový, jako, že kdyby to šlo, že bych jako tam vězdit musel. No, já koukám, ty jsi vlastně měl už loni na mistrovství, že to nebylo a byl jsi rok předtím, takže je to tvé druhý mistrovství, takže to asi jsi ještě daleko od toho, aby se ti to přejedlo, co? No, tak jako a hlavně možná si tomu třeba dostaneme, ale ta práce v oddíle a práce u nároďáku je prostě jiná. A je to hlavně přizpůsobený tím, že v oddíle prostě ty hráče vidíš celý rok v kuse prostě a některý vidíš i třeba 5-6 let a je to furt taky stejný, jako i ten stejný stereotyp a přitom na tom nároďáku, jak se ty hráči mění, prostě mění se to, ty je poznáváš, oni poznávají tebe, tak je to prostě taková jako, nechci říct jako lepší práce, ale prostě je to jiný, prostě je to jiný než v tom oddíle. Kde je to náročnější třeba, Šuli? A tak jako po psychické stránce je to náročnější samozřejmě v oddíle, protože tam je člověk zodpovědný za objednávání věcí a prostě za ten chod jakoby veškerého toho a tady u národního týmu to spadá hlavně na Zdendu Šmída. Takže po psychické stránce je to náročnější v oddíle a po té fyzické asi u nároďáku, protože tam jako těch věcí, samozřejmě je to národní tým, takže takový ty věci, teda ovoce, které se tady u nás dává jenom v ten zápasu, tak tady to prostě na běžním pořádku, takže takový je prostě po fyzické stránce to náročnější na nároďáku a po psychické v oddíle.
Tam asi na národě jako nemůže říct nějakému mladému, ať si jde koupit banán, vole, přes ulici do večerky, viď? Ale jo, taky si to dá říct, taky si tam můžeš udělat stránku, tak se tam hlavně o toho, aby i v oddíle to tak je, že prostě nikomu samozřejmě ze srandy, samozřejmě řekneš, že jim to neuděláš, ale nikdy se nestalo, že bych prostě to neudělal. Jako, jo, jsou prostě věci, že třeba mě naštvou, tak jim vynadám, hlavně těm mladým, jako je Pourák a tady ty, který si na všechno zapomínají, ale vždycky prostě se snažím jim jakoby vyjít vstříc. Přenáší se na tebe, šlo třeba nervozita ze špatných výsledků v mužstvu v Plzni? A tak já musím zaklepat, že já jsem vlastně 11 let v Plzni v OK a každý rok jsme se dostali jako do playoff, aspoň třeba do předkola. Nikdy se nám nestalo, že bychom prostě hráli nebo nehráli, nebo hráli jsme playdown nebo něco takového, prostě se nám to nestalo, takže to musím fakt jako ještě jednou zaklepat. A vím, že jedna ta sezóna, kdy nám sebrali ty body, tak to bylo takový hektický. Ale jedna sezóna vlastně, když jsme začali a po 14 zápasech měli 7 bodů a odvolali poprvé v sezóně trenéry, tak to bylo takový jako, ale nějak jako, že bych z toho byl nervózní. Spíš čím víc jsem u toho, tak tím bych řekl jako, že to prostě už beru jako tak. Dřív jsem to bral prostě jako, že jsem jako i takový součást, takový hráč, hrozně jsem jako to prožíval a teď maximálně prožívám nějaký špatný výroky rozhodčích, ale jinak jako to tak nějak nahrotil. Už jsi dostal nějaký trest? Nebo dostal lavička za tebe nějaký trest? Ne, naštěstí ne, ale jako myslím si, že k tomu moc daleko už nebylo. Ještě když to vlastně trénoval Martin Straka, tak ve Zlíně, nevím, možná to má nějaká pátá sezona, tak jsem tam vynadal hrozně čárovýmu a on si pak šel stěžovat hlavnímu a hlavní přijel po druhé třetině a řekl, ať zůstanu v kabině, že jinak dostanem 2 minuty. Tak to bylo asi nejvíc, no. Ale to jsem jako měl trest... sevřený půlky, ne? No, já jsem z toho měl srandu, protože on přijel a ukázal ten kráš, že s námi dělal Jarda Koutník a ukázal na Jardu Koutníka a ten v tom byl nevidět. Takže jsem se tomu jako smál a pak jako o přestávce přijel a upravil to, že jsem to byl já, tak mi Martin toho Straka to vzal docela v pohodě, tak řekl, ať zůstanu v kabině, tak jsem koukal z kabině, no, okej, okay, no. Hele, Šuli, a kdo je vlastně v tom realizačním týmu v Plzni s tebou? Hele, se mnou tam je jako druhý kolega Kuba Weiss, ten vlastně nahradil Jardu Kugla, takzvaného Marcela, který vlastně už přesluhoval, byl v důchodu a pak už si řekl, že už jako to stačí, se mu ani nevím, dělal to 20 let, no to opravdu jako v tom klubu je to opravdu psychicky náročný, jako, takže se mu ani nevím, že pak se to ukončil. Že teď se mu dělá Kuba Weiss a pomáhá nám Adam Havel, který jako je fyzioterapeut a musím říct, jako pracovitý kluk a jsem rád, že tam s náma je. Kuba Weiss je do toho úplně nadšený, viď? Jo, Kuba je nadšený. Kuba měl teplý místečko v kanceláři a potřeboval jít. On byl takový, jakože s náma jezdil a pomáhal nám a pak když končil vlastně Marcel, tak by bylo na mě, aby jsem si někoho vybral. Tak jako by první volba padla na něj, zeptal jsem se, jestli by to chtěl dělat. Samozřejmě tam má takový menší handicap, že to jako nikdy to nehrá ten hokej, takže v tom jako musel být jako Marcel, že se takový, že kdy všechny věci musí učit, ale on je učenlivý a dá se říct, jako, že je proto zapálený, takže v tomhle tom je to dobrý. Šuli, podle mě běžný fanoušek vlastně nemá vůbec představu, kolik práce ta tvoje pozice obnáší. Jo? On tě samozřejmě vidí na střídačce, jak tam otvíráš vrátka, plácáš si s klukama, když dají gola, a pak tě občas vidí, když vyměňuješ nože nebo podáváš hokejku. Řekni tak nějak jako stručně, prostě, jak třeba vypadá tvůj den ráno, v kolik ty jsi ráno na zimáku, a co všechno musíš připravit, v kolik se z toho zimáku dostaneš. Tak ono to je teď je to jako rozdílný, ale když to popíšu, když byla situace normální, když nebyl žádný covid a tady ty věci, tak já jsem ráno odvez děti do školy, 7:30, jelikož chodí u zimáku do školy, takže úplně bombastický. Přišel jsem na zimák a já už mám většinou se snažím mít všechno jakoby ten den hotový, takže jakoby přijdu, převleču se, dám si třeba čaj a čekám třeba, co se děje. Teď někdo přijde, potřebuje něco, tak jdu, udělám to, ale většinou jako je všechno připravený. A pak je trénink, někdo mezi tím třeba něco potřebuje, chce vyndat hokejku, že na to zapomněl druhý den, někdo zapomněl samozřejmě na brusle, jestli nenapsal. Ale je trénink, ten se otrénuje,
Když není zápas, tak po tréninku se nahází prádlo, vypere se prádlo, dá se do sušky. Samozřejmě to zabere nějakých 2,5 hodiny vyprat a vysušit prádlo a pak, aby se rozházelo. To je, takže když by člověk řekl, že ve 12 začne, tak okolo 3 je konec. Já navíc ještě jsem chodil pomáhat trénovat děti, takže jsem chodil domů a je 4., 5. hodina, záleží, kde jak to bylo. A buď každý si tam napíše, někdo chce nabrousit, někdo potřebuje zašít rukavice. Letos poprvé v sezóně vlastně jsme i nakoupili stroje, museli jsme jít do učení šicího, jako museli jsme se naučit šít, takže zašíváme štrupny. Fakt, jo? Jo, jo. Zašíváme štrupny, zašíváme rukavice, výstroj, prostě opravujeme si všechno sami. Samozřejmě se dostane nějaká situace, kdy opravdu si nevíme rady, tak máme vlastně furt pořád člověka, který se jmenuje Petr Nikles, který nám buď poradí, anebo po případě nám s tím jakoby pomůže, opraví nám to, ale prostě co se týče šetření peněz, tak prostě přišla situace taková, že prostě oddíl koupil stroje, no a zašíváme a pracujeme na tom taky, takže zašiješ, uklidíš, poklidíš kabinu, no. A jak říkám, chodí to tak 3., 4. hodina, ale jinak jako můj den obnáším, musím, nebo objednáváme ovoce, den zápasu kupujeme snídaně, takže když schrnu den zápasu, tak já ráno v 7 hodin jsem v Lidlu, nakoupím pečivo, šunka, sejra, nějaký ty věci, prostě marmeláda, nutella, jo, někdo si dělá vajíčka, tak dále, takže den zápasu máme snídaní. Kluci mají pak nějakou poradu, když začínají poradama, tak uklidí na stoli, na snídani. Po rozbruslení, den před zápasem, já nevím, brusí 15 lidí brusle, tak nabrousím 15 párů bruslí. Po rozbruslení brusle dalších třeba 5-6, tak to dobrouslím ještě 5-6 párů. Připravíš kabinu, nějaký ty činky a taky ty věci. Já myslím, že spousta lidí ty fotky viděla, jak ty kabiny vypadají. Rozdáš drezy, připravíš trupny, ručníky a tak dále. Zase vypereš, rozházíš věci do regálků. Pak připravíš střídačku na zápas, ale samozřejmě to nedělám všechno sám, aby to nepadlo, že to dělám jenom já, jo. A jako samozřejmě Kuba pomáhá, máme to nějak rozvrhnutý, že kdo co dělá, Kuba teda, já se starám hlavně o výstroje, a Kuba hodně jako masíruje, já jsem za tuto sezonu toho moc neudělal, většinou když někoho masíruji, tak je to Martin Straka, že většinou kluci jsou na ledě a jeden z nás tam většinou s ním je, většinou tam je Kuba, a většinou třeba přišel a řekl, počul, mě záda. Takže já, co jsem nejvíc asi namasíroval, jako za tuto sezónu jsem namasíroval asi dětka. A takhle nějak to prostě chodí furt dokola, no. No a samozřejmě jedna věc je ta jakoby vytíženost v tom dni, která samozřejmě v den, kdy není zápas, tak to není tak šílený, je to v podstatě takový běžný pracovní den jako pro každého jiného. Když je zápas doma, tak dejme tomu taky. No, to máš spíš mi řekni, jak to vypadá, když se prostě přijede, já nevím, z Vítkovic nebo z Třince v ty 2 ráno, co ty ještě ve všechno na tom zimáku musíš dělat takhle brzo, takhle když se přijede pozdě? Tak když přijedem, tak musíme vyprat, aby to ráno bylo hotové, což jako zabere hodinu času. Jediné, co děláme, tak že když přijedem ve 2 ráno, tak to naházíme do sušky a prostě, jelikož se střídáme, jeden řídí tam, když jdeš do Vítkovic, jsou to 4 hodiny v autě, jezdíme jakoby dopředu. Aby jsme mohli mít zase připravenou kabinu, máme auto na to, já ráno zabalím, nebo já den předtím zabalím, připravím bedny všechny, to znamená ručníky, nějaký ty propriety na ten stůl, dokoupíš ovoce, kolu a nevím, všechny ty věci, já to připravím. Některé věci už jsou předpřipravené, protože ty ani nevydávám, protože mám 2, to znamená, kdyby někomu, já nevím, praskplás, tak abych to tam mohl prostě vyměnit během zápasu, což se jako musím zaklepat, že stalo asi jenom 2x venku, že bych jako musel někomu měnit plás, že to jako by prasklo. Není to jako by obvyklá věc, většinou jako se, buď se s ním dá dohrát, anebo jako se to musí měnit, ale říkám, stalo se to asi 2x za těch 11 let, že bych jako by měnil venku. Když je to doma, tak mi to nevadí, protože doma má všechno připravené, je tam spoustu místností v kabině, kde se o to dá postarat. No, připravíš auto, odjedeš vlastně na zápas, po zápase, jak jsme říkali, jedeš do Třince, strašná cesta, nejhorší bych řekl, tyjo, tam většinou se teda jezdí den dopředu, ale jo. Až tam možná dodělají tu dálnici, co se týče z toho, tam někde na ten Třinec, tam to dodělávají, Frýdek, Místek a tady to, tak tam dodělávají nějakou tu dálnici, možná až to dojede, když to bude lepší, ale teď je to fakt opravdu strašný.
No tak jedeš 4,5 hodiny autem, přijedeš, musíš vyložit auto, dát vyprat. Samozřejmě, jak říkám, to zabere třeba hodinu, protože vypereš, pak musíš pověsit ještě drezy, drezy se nesuší, no, rozhodíš to do těch sušek a už na to nemusíš čekat. Ten den, když jako jsme doma nebo, jo, nebo i hrajem doma, tak na to třeba počkáš, protože to pojedeš jakoby souběžně a takže se to dá rozhodit, než jdeš domů, ale když přijedeš toho zápasu, tak no, jako dáš třeba náskok autobusu hodinu a půl, ale když by si tam měl čekat na to, no, tak to jsou další 2 hodiny a místo ve 3 pojď spát, já nevím, v 4:30 a ráno, abys tam zase jako v 8 nebo v 7:30 byl, tak takže snažíme prostě, když hrajeme venku, ty to prádlo rozhazovat, až to dojde ráno. Lepší no. Přijít dřív a trošku se vyspat. A jezdíte takhle autem zvlášť od vlastně od začátku, od celých těch 10 let? Co jsem nastoupil, tak od té doby se prostě jezdí autem. Ty doby prostě furt. Tam já bych samozřejmě to jako časová úleva, na druhou stranu si taky neodpočneš po té cestě, že jo? No, jako je to, jo, takhle, když sedneš do autobusu, tak za tebe někdo zodpovědný a takhle ty sedneš do auta a jsme tam třeba 3 nebo 4, no a jednu cestu musíš odřídit. Já teda do letošního roku jsem vždycky řídil zpátky, že jsem byl nejmladší, ale teď je nejmladší Kuba, tak letos jsme se jako vyměnili, takže já řídím tam a Kuba to teď letos všechno odřizoval zpátky, no. Taky už nejsem nejmladší, takže už ta únava je taky znát. Tím nechci říct, že bych byl nějaký starý, ale tak přece jenom 25 let a 40 let je rozdíl, no, takže jsme se prostě vyměnili s Kubou a Kuba teď řídí zpátky a já řídím tak. Šála, nepředávej se, ještě ti není 40. No, no, je to rok, no. A tak zase můžu říct, že na 40 let nevypadá špatně, takže... Ty vole, vypadáš dost dobře. Hele, zakrát jsem něco... Jo, a to je, samozřejmě, to je jedna věc, ta denní, víte, jakoby ta vytíženost v tom konkrétním dni. A teďka vlastně, kolik dní v měsíci ty máš fakt volno? Protože věc je ta, že v Plzni se trochu bojí dní volna. Jsem měl pocit teda za tu jednu sezonu, kdy jsem tam byl. Třeba jsem z Brna byl zvyklý, že tam ty volna jsme relativně dostávali. V Plzni moc ne. Ale já ti to řeknu takhle upřímně. Já skoro žádný volno nemám, protože co bych dělal sám doma. Já mám děti už jako větší, ty jdou většinou ráno, i když mám den volna, tak je prostě jsou zvyklí a mě to taky tak jako nevadí, když samozřejmě nepřijedu z Třince, abych přijel ve 3 hodiny a druhý den jsem měl volno, tak samozřejmě si rád taky člověk by se jednou vyspí a ne, aby musel stávat a vést děti do školy. Ale většinou to udělám tak, že odvezu děti do školy a když je jakoby ten den volna, tak se snažím jako si udělat nějaký ty resty, které tam třeba jsou, vyprat nebo nabídnu třeba klukům, kdo chce vyprat výstroj, mám na to klid, nemusím jako někam spěchat, takže si to tam jako dodělám, většinou to používám i na to třeba to spravení těch věcí, ten den volna, že prostě člověk na to má fakt klid a nemusí někam spěchat a říkat si, hele, tyjo, dneska jsem slíbil třeba, já nevím, ve 4 hodiny, že někam půjdu s dětma a jo, a takhle, když je to prostě to volno, tak já ho nějak, většinou to prostě stávím na zimáku. Když už máme třeba víc volna, tak samozřejmě, když ostávám 2 dny, tak jeden den na tom zimáku jsem a ten druhý den se třeba snažím, já nevím, buď si udělat něco sám, co potřebuju, nebo nějaký resty domácí, jako banky, já nevím, úřady a takové věci oběhnout, anebo třeba spaní někam, jdu sám, jedeme třeba sami 2 na výlet. Takže kluci jako musí chodit do školy, takže tam to prostě jako brát ze školy kvůli jednomu dni, to je zbytečný činné. Před chvílí jsem je tam teda vzadu slyšel, čekám, kdy se rozlítnou dveře a budou tam na tobě vysvětla zahle. A my tady máme dneska návštěvu, takže si myslím, že asi to. Já jsem jim to říkal, že mám nějaký rozhovor s tebou, že to. No. Že mě asi nechají být. To mě někam ven asi. Vždycky byl vtipně, jak za tebou naběhli do té šatny ty 2 piráti a běhali tam s těma hokejkama. To je furt stejný. Ha. Ty jsou tam víc jak doma. Kolik jim je teďka už? 13 a tomu druhému bude teď v dubnu 10. Ty krabe, to už jsou velký, no. To už nás nepotřebuju, ale ti říkám, já jsem se vrátil ve čtvrtek a oni nebyli doma. Jsem přijel tady 2:30 a tady prázdnej byt. Teď čekáš aspoň na paní, že přijde, jsme se šli aspoň projít, že nebylo nějaký počasí minulý týden, to bylo lepší, jsme šli aspoň na kolo. Ale jako ty nás nepotřebuju, oni už normálně jezdí, myslím, já bydlím na Lochotině a oni se seberou a jedou na Valchu v klidu. No, v dnešní době jako, podle mýho neobvyklý, že by jako děti jako takhle se někam sebrali a odjížděli, takže oni nás fakt nepotřebují už, no, už je to takový jenom. A ani to není, jsem rád, že to není, táto odvez nás tam a táto projekčí nás, takže
No, jak je ta jezdí tam městská, takže jsou jako soběstační, za to jsem rád. Jo, to samozřejmě pomůže, no. Já možná ještě jaký řeknu vlastně, aby si posluchači nebo diváci představili vlastně tu časovou vytíženost. Takže my jako hráči, že jo, tak tréninky byly většinou od 10 je trénink, že jo? Jo, jo. Bývá sraz hodinu předem. V Plzni byl hodinu a čtvrt předem, což mě to taky sralo. Jo, tak my jsme tady v Plzni asi úchylní a tady ty věci to tak přijde. Ale já byl zvyklý v Brně, v Brně byly srazy 3/4 hodiny před tréninkem. A já byl zvyklý na pochodovat tak 50 minut před tréninkem, nesl jsem si hezky tu snídani, sedl jsem si na ten gaučík, sněd jsem si jí, oblík jsem se, udělal jsem si svou rozcvičku a v klidu jsem to stíhal na led. Ty král, v Plzni jsem přišel tu hodinu a čtvrt před tréninkem do šatny. Ne, na snídaně. Ten ruční chod pasuje jenom, tu snídaně v ruce, jdu do té šatny a tam nikdo nebyl. No. A říkám, kurva, kde jsou všichni? A všichni byli v posilovně. Pod dohledem, no, jo. U nás je to přísný, no, je to tak, no, bohužel, jako dost lidí to říká, ale tak ono to je jen tím, že máme hodně mladý kádr, furt, jako, i že se to, jo, točí se tam, já nevím, 5-7 starých hráčů, kteří mají nějaký úlevy a ten zbytek prostě musí makat, no. Prostě tak to je. Je to tam hodně přísný, no, tvrdá morálka. No, takže každopádně vlastně, že my přijdeme, hráči přijdou hodinu před tréninkem do šatny, a většinou jako třeba hodinu po tréninku jsou všichni zase pryč, jo. Takže přijdeš v 9, před 9, v 10 trénink, hodinu je trénink a mezi 12 půl jednou prostě jdeš. Když jsi odvážný, tak jdeš ve 3/4 na 12. Jo, hele, já si pamatuju, když u nás hrál ještě Hlinka, Jarda Hlína ze Sparty, tak já jsem ještě byl u ledu a on je prostě samozřejmě starý, zkušený parňák, nebudem mi říkat, dojížděl. Ale já si pamatuju, že ten přicházel jako poslední do kabiny a jako první odcházel. Já jsem byl třeba ještě u ledu, jsem seděl s Pitím a šel jsem do toho a oni Jarda Hlína, ten už je uberou. No. Samozřejmě to byla ze srandy, ale jak opravdu to bylo, měl to tam jako, že prostě si to otrénoval a jel domů. A většinou to jsou ty starší hráči, ty mladší, ty by naopak, ty by tam nejradši byli, já nevím, do jedný, do půl druhý. Pak když na ně štěkám, dejte mi prádlo, nebo já tady budu kvůli vám do 5, tak na mě koukají a teď tady se jinak budeš. Já říkám, jo, budu, ale můžu si dělat svoje věci a ne, abych tady čekal na vás, jestli mi dáte prádlo nebo ne. Takže kdo tě teďka štve, že tam zůstává dlouho? Hele, nejvíc jako neštve, tak jako, hele, když máme jenom jeden trénink a nemáš žádný odpoledne, tak jak říkám, mě to nevadí, já tam většinou čekám na děti. Jo, nebo i jsem chodil pomáhat jako u toho mladšího, který hraje ve 4. třídě, tak jsem jim chodil pomáhat, takže mi to jakoby nevadilo. Ale nejvíc jako na ledě, kdo zůstává, tak je Budík a Houdek. Tady ty dva, ty kdyby mohli, tak tam jsou celý den. No, hele, Šuli, nepamatuji si, já nevím, jestli jsi tenkrát, že v tom Ačku, taky se, ty se tam motal, že ještě když jsi chytal, tak nějak na těch trénincích, pamatuji si tu příhodu, jak Honza Švík, který to asi hodně pro pamětníky jméno, odehrál pár sezon v Plzni, ve Varech se mihnul. Možná trochu taková nějaká konstelace, potřebovala trochu štěstí v té kariéře, aby se třeba udržel v extralize, podle mě klidně to extraligu mohl hrát. A, nebo to byl Jarda Kracík, ne, to byl snad Jarda Kracík nebo Švík, já si to nepamatuju. A byla středa. A středy byly vždycky takový volnější, že jo, trénink, svačinka a taková jako nepovinná posilovna pro mladý. A trénoval Radek Kampf a přišel do té šatny a tam po tom tréninku. A fakt nevím, jestli to byl Jarda Kracík nebo Honza Švík a seděli s těma novinama. Tak to byl podle mě Krác, a i když Švík je taky rád, jako, hele, sedí to na oba, jako, za mě to sedí na oba. A Jarda Kráca seděl, nebo tak dobrý, jeden z nich seděl a četl ty noviny a přišel Radek Kampf a říká, chlapci, dneska není posilovna. A buď ten Jarda nebo Švíky také složili ty noviny, položili je, šli v klidu přes celou tu šatnu na podívat se na ten plán těch tréninků. Podívali se na to a ne, dneska není. Já si třeba to už se dneska neděje. No, jako, to už se dneska neděje, jako 100%. Já si třeba pamatuju, že Jarda Kracík normálně
bylo Ačko, mělo trénink, ale my jsme ještě jako tenkrát byli v juniorech a občas jsme doplňovali a šli jsme skákat schody a on šel v pantoflích. Jako. Takže to jsou, jako, jsou věci, jako, na kterýma prostě jako žasneš. Jako. A už je v paměti. Jarda má asi svůj režim teďka taky trochu už, ne? No, tak ten už je teďko. Ale jako zase na druhou stranu, jako jeden z mála z těch starých, tak třeba letní přípravu absolvoval normálně s týmem, víš, jako spousta si jich bere individuální a Jarda byl ten jako typ i těm příkladem těm mladým, že prostě i v tom věku, který měl, tak prostě to odmakal, tu letní přípravu. To je stejně borec a zase udělá 25-30 bodů ty krabe. To tak, no asi jako mrzí mě to, jako že letos už to s ním jako neprodloužili, ale tak samozřejmě, ne, vypadá to asi, že půjde do Liťáku, co jsem se s ním bavil naposledy. Ale tak, jak je to u nás zvyklé, no, dávají tam přednost těm mladým, no, tak na úkor jeho asi si řekli, že už dají asi šanci nějakému mladšímu hráči. Je to škoda, že si myslím, že on by jako ještě vedle něj by jako ty dva mladí hráči se v klidu vyhráli, jak se vyhrál třeba Kubalda vedle něj a Míra Jindrák a spousta dalších a dalších. Já jsem právě se, no já jsem, mě přišel automaticky, že ho podepíšu, když on za fakt měl zase 25 bodů, ne, nebo kolik? No, jako by tak. Třeba ještě něco změní. Třeba. Vem si, že byl odepsaný před 6 lety, kdy se vracel po 3 letech z druhé německé ligy, že jo? No, je to tak. A parádní sezon zase další tady přidám. No. No, hele, ještě to se trochu dostáváme k tomu a musíme taky říct, že samozřejmě ty jsi chytal za mladá, byl jsi brankář, chodil jsi o 2 třídy vejš než já, šikanoval jsi mě na chodbě. Já takový hodnej kluk, jo. Ty krávo, jako šikanoval je přehnaný a samozřejmě no, jako, jo. Ne, tak samozřejmě nějaký narážky tam určitě byly, ale... Víš, že jste mě šikanovali potom, vy jste mě šikanovali v juniorech, ty vole. Když moje máma začala chodit s Frantou Černým a vím to, vole, Venca Fiala mi psal na hokejky Černý místo mýho jména. To toho jsem nebyl šťastný. No, takže... Je prdel, samozřejmě. Klukoviny, nic jako... No, samozřejmě, myslím, že s tím projde každý, ale nebylo to nic jako špatného, že bychom tě nějak fyzicky trestali. Já si dělám srandu, samozřejmě. To k tomu patří, no. Ale dneska se to malinko jako vymycuje, že jo? Tady ta kultura se hodně jako... Jo, tak jako... Jak ten svět jako spěje úplně někam jinam, tak a každý si tě může natočit. Víš, za nás, co tam zůstalo, tak tam zůstalo. Maximálně jsi si doma pobrečel. Táta tě ještě spražil víc, takže radši si držel hubu. A to tak prostě je. Si pamatuju do dneška, že jsem přišel a dostal jsem facku ještě větší, takže od té doby prostě, co se stalo někde jinde, tak to jsem radši byl ticho a si tak to bylo, no. Dneska si tě každý natočí a teď z toho potom dělají prostě humbuky, no. Takže tomu je to opravdu ta doba jiná. No, to tak je. No a Šala, ty jsi vlastně v tom tvým ročníku patřil k nejlepším, ty jsi se motal pořád tak jakoby na hraně nároďáku, že jo? Ty jsi byl takový jako třetí golman. No, dostal jsem se i na mistrovství světa vlastně 20-letých jako v hokeji, jako i golman. A v Pardubicích. Jo, v Pardubicích. V Pardubice Hradec Králové. A to mistrovství světa nám tam ani nevyšlo. Bylo to takový jako furt na houpačce. Pak potom mistrovství světa mě poslala Plzeň do Berouna, ale poslali tam se mnou vlastně o 2 roky staršího golmana Petra Ježe, takže tam jsem zase taky moc nechytal a golman potřebuje chytat. Takže pak jsem šel do Klatov, z Klatov jsem šel pak utek na rok a půl do Francie a z Francie jsem vypadal jako, že už se vrátím a budu se spíš zaměřovat něco. A dostal jsem ještě nabídku i do Dánska, do nejvyšší soutěže, vlastně, kde to trénoval český trenér. A teď asi nemůžu si vzpomenout to jméno. Ale hráli tam český hráči, byl tam Tomáš Sršen, Martin Španěl, Radim Piroutka a ještě myslím, že dva. Tak a teď na ty už se neutkli mi to v paměti a tady ty tři mi utkli v paměti, protože to byly jako hokejisti známí. No a tam jsem se zranil, tam mi na tréninku Martin Španěl přetrhal vazy v koleni, takže vlastně pro mě celá sezona skončila, takže každý to ví, když si někdo přetrhá vazy v koleni, že to je 6 až 7 měsíců. Takže tím pro mě sezona skončila, no a vrátil jsem se zpátky a našel jsem si vlastně práci. A ještě jsem hrál druhou ligu v Rokycanech, ale tam jsem vydržel jenom rok a pak jsem dostal vlastně nabídku jít do Plzně dělat kustoda, vlastně od té doby jsem dělal kustoda, no, v Plzni. A co jsi dělal za práci potom, Šuli?
Ale dělal jsem v Rokycanech, nastoupila nějaká firma, která si vzala hokej a byla to nějaká vymahačská firma, takže já jsem vlastně jezdil dodávkou a oni co zabavili, tak já jsem to pak jakoby odvážel do nějakého skladu, takže jsem dělal takového koordinátora té firmy. Jasný. No a jak jsi se teda vlastně dostal k tomu, že nastoupíš k hokejovému Ačku, kdo tě oslovil? Oslovil mě Venca Kalina a já jsem vlastně už rok předtím mě oslovil Rudla Pejchar, abych mu šel pomáhat trénovat golmany, malinký do Plzně. Takže vlastně jsem s ním spolupracoval a po roce jsme měli vlastně nějakou schůzku a Ačko měl ještě trénink, tak on mi řekl, hele, pojď dovnitř, že tady nemusíš čekat někde venku, sedni si tady k Vencovi Kalinovi do kanceláře a počkej na mě. Tak jsem tam seděl u Venci a my jsme si povídali, že jsme s Vencou Kalinou se známe, revizor, to budou znát všichni, to je nějaký malej zlej revizor. Takže jsme si povídali a on v tu dobu vlastně Tomáš Král z Plzně odešel na svaz a překopávali tam na svaz a vzal si tam sebou vlastně Zdenka Šmíja, který vlastně dělal kustoda přede mnou tady v Plzni. A oni tady zkoušeli nějaký lidi a z ničeho nic na mě Venca Kalina vypadal, jestli by jsem nechtěl dělat kustoda, takže já jsem k tomu však jak slepej k houslím, normálně ze dne na den. Jsem jako jim řekl hned jako jo, ale vím, co ta práce odnáší, že jsem hokej hrál a vidím okolo, koukám, takže jsem věděl, že ty kustodi a maséři tam prostě jsou imrvére na tom zimáku. Tak jsem říkal, hele, mně se narodil kluk, no necelý, já nevím, půl roku a říkám, já to musím probrat doma s rodinou, protože mně se to teda líbí, ale jsem bez práce, ale musím jim to prostě nastínit, nešlo to prostě jako říct, hele jo, já to vemu a pak přijdu domů a ty by byly naštvený, takže jsem s tím se seznámil manželku, ale ta věděla, že jsem hrál hokej a věděla, že její hokej jako je časově náročný, tak jako proti tomu nic neměla a myslím si, že proti mý práci nic nemá, akorát se jí teď nelíbí navíc, to se ten nároďák má. Ale to letos, protože vlastně už u nároďáku už nějaký pátek jsem, byl jsem vlastně na mistrovství, na první mistrovství světa jsem byl v 20 letých, jsem byl v Buffalu, myslím, že to je, bylo 2018, ta sezona, myslím, 2017, 2018, myslím, nejsem si jistý. Já ti to ducha dohledám, neboj. Jo. Takže to bylo moje první mistrovství světa jako u reprezentace, si to bylo u 20, no a po mistrovství vlastně 20 jsem dostal jako nabídku, protože jak se hraje to playoff, tak jakoby doplnit ty tři kustody, co tam jakoby jezdili. A bylo to před mistrovstvím světa Dánsku a nakonec mě nabídli, jestli chci najezdit letě do Dánska. Já jsem byl samozřejmě pro, ale už jsme měli koupenou dovolenou a když jsem to volal domů, tak mi bylo řečeno, jakoby, že jenom přes mrtvoly. Paní jako v tutom byla docela jakoby dobrá, ale tam zasáhli děti, řekli, že v žádném případě děti, že s nimi prostě na společnou dovolenou, takže na mistrovství světa do Dánska jsem neletěl. Ale mohl jsem už jako absolvovat mistrovství světa v Dánsku, kde jsem dostal po nabídku. Trošku mě to jakoby mrzelo, ale pak ta nabídka přišla i na další sezonu, takže jsem pak byl v Bratislavě, pak mistrovství světa jenom nebylo a teď se chystáme na mistrovství světa do Rigy, tak doufám, že letos to vyjde. Jak náročný šuli bylo naučit se, no teď jsi musel absolvovat nějaký masérský kurz, ne, předpokládám, a jak náročný bylo naučit se brousit, a, nebo ty jsi obecně zručný jako s rukama? Ale já si nemám žádný problémy, musím teda zaklepat. Samozřejmě člověk se musí vzdělávat pořád, já nikdy nebudu tvrdit, ani netvrdím, že jsem nějaký jakoby výborný brusič nebo tady ty věci, já se furt snažím jako okoukávat, když brousí někdo jiný, tak koukat, co je novýho, jaký jsou nový trendy a tak by to mělo prostě být, když ten člověk, jo, nechat si i poradit, hele, proč to děláš takhle, když to můžeš dělat takhle. Takže v tom směru jsou třeba ty nároďáky k nezaplacení, protože tam třeba na chodbě vidíš i jako ostatní kustody. Samozřejmě na prd je ta jazyková bariéra. Já jako škola šla jakoby trošku mimo mě, to je skoro u všech hokejistů a zrovna na daný, co se týče jazyků, nejsem. Takže tam chybí potom ta úplně zpětná vazba od těch cizích lidí, ale ono se někdy stačí i koukat a i tím člověk prostě vypozoruje nějaké jakoby novinky a tady ty věci okolo. A s kým jsi teďka vlastně v tom realizačním týmu u nároďáku? Jsme tam vlastně letos tří. Jsme tam vlastně Zdeněk Šmíj, který je svazový, ten je prostě neustále. A jelikož
k tomu přišel Filipe Šán a když jsme byli vlastně v Buffalu, tak slíbil, že kdyby jednou náhodou říkal, kdyby se dostal jednou do Ačka, tak si vás vemu sebou. A jsem tam s Oldou Kopeckým, který jsem vlastně byl na tom mistrovství světa v Buffalu. Takže jsme tam jako tři. Olda, jelikož teď ještě Boleslav hraje, tak se zatím k nám nepřipojil, což jako je normální. Já jsem se loni taky připojil až díl, protože jsme hráli, nebo loni, předloni. Předloni jsem se připojil taky díl, protože jsme hráli, tak to prostě je. Takže tak nějak se to snažíme pitlíkovat a ono teď, jak jsme se o tom bavili, tak se jenom trénuje, nejsou zápasy, není žádný balení, jsme na jednom místě, tak to není tak náročný prostě, jako když se potom začneme balit. Ne? A budeme se Wonders, Wonders z Brna tam není? Ne, ten tam teďko není. No. Už nejezdí, jo? Teď ne, no, teď ne. Hele, a jak třeba pro vás bude náročný ten přesun do Jindřicháče a potom do Plzně? Ale jako náročný to určitě bude, protože vlastně jsi na jednom místě, takže ve čtvrtek máme trénink, necháme všechny věci v Praze, pojedeme domů na pátek, sobotu a v neděli ráno se sebereme a pojedeme do Prahy, tam to všechno zabalíme do auta, který tam přijede nákladní a odveze nám to do Jindřicháče, kde to vlastně musíme v neděli všechno připravit, protože v pondělí už najedou kluci a tam budeme mít celý ten týden to soustředění, no. Takže to balení. No, vždycky je dobrý, když seš na jednom místě a nemusíš se někam balit. No. Jako náročný to potom je, no, to balení. Hlavně tady si v Praze a když víš, že něco zapomeneš, tak z Denda to má kousek na svaz, takže si proto dojede a doplníme to hned. No. A tady, když budeme někde dáme daleko a něco ti bude chybět, tak už je to potom takový naprt. Ale ještě jednu věc musíme zmínit. Kdy se poprvé stalo, že tě v Plzni vlastně z role kustora nebo maséra, že jsi šel na trénink, že třeba chyběl nějaký golman? A já si myslím, že to je tak každý rok, se to prostě stane třeba jednou nebo dvakrát. Letos to bylo zase, že vlastně přišla karanténa a neměli kluci třetího golmana a bylo to vlastně v té přípravě v tom začátku. A jak se tam všichni bránili tomu covidu, no, tak prostě za mnou přišel Rudla a říká, jestli bych mohl chodit s ním celý týden na tréninky. No, takže jsem obsahoval celý týden a můžu říct, že to bylo opravdu náročné. Ráno člověk přijde, musí si udělat to svoje, pak je jen 20 minut tréninku, takže rychle se oblíc. A otrénovat to, člověk samozřejmě se snaží, nebo říká, tam přece důvod, že se tam stoupnu, jenom že to tam odstojím do žádném případě. Takže se člověk se snaží, samozřejmě golmani ty dva, jak to byl Frodlík s Pavlátisem, tak mě jako úplně samozřejmě šetřili, že viděli, ale jak je ten začátek, se to docela točilo docela rychle. No a pak člověk je zavařený a musí slít a musí machat, no, takže jako ten týden byl opravdu náročný, no, to si člověk nedovede představit, no, že jo, potom, když člověk přijde a ví, že se může slíknout a třeba 10 minut sedět a nic nedělat, pak se jí protáhnout nebo zvednout nějakou činku a zašlapat si na kole a říct, hele, ty mě tady tahá, pojď tady, podívej se mi na to. Tak to je trošku jiná liga, no. No, ale to se to stalo vlastně i na nároďáku, takže no, jako... Právě k tomu mířím. Takže jako je to takový jako zpříjemnění, že vlastně člověk se dočkal skoro ve 40 letech i tréninku v národním týmu, no. Takže jako zajímavě. To je zajímavé, nečekal bych to. A když se třeba porovnáš vlastně, když jdeš na ten trénink s tou Plzní a potom s tím nároďákem, jsou to jiný mošny, co na tebe lítají prostě v tom nároďáku od těch hráčů? Ale já bych řekl, že ani ne mošny, ale tak je to prostě přesnější střelba. Víš, jako, že dokážou vlastně trefit to, kam ty hráči chtějí, proto jsou v národním týmu, že tam vybírají většinou ty hráče, který jsou jakoby i v těch oddílech nejlepší. Takže jako mošny ani bych asi ani neřekl, jako jestli větší, třeba u nás má hroznou ránu Houďa s Kouták, jo, mají rány, mají velký, jako opravdu, ale prostě jim tam chybí ta přesnost, no. Takže no, přijdeš na ten nároďák a tam prostě není to o tom, že by měli větší rány, ale prostě to umí trefit, no. Hele, a znáš ten příběh, jak Pepa Toma na Spartě, vy jste stejně starý, ne? Jo, no, my jsme stejně, hráli jsme proti Zvěstě s Pepou. Jak Pepa Toma málem naskočil na Spartě, třeba 12 let zpátky nebo 10? Jo, slyšel jsem to, no, slyšel jsem to. Ten si vodil celý ten den zápasový, si vodil ve dvou rolích, pak se šel odpoledne vyspat a nakonec to prej snad Bříza jako z pozice generálního to stopnul, že by nebylo dobrý, aby tam vyběh kustot a byl lepší než ty hráči, co tam berou 250 tisíc. By to nevypadalo dobře. Je to tak, no. Hele, Šuli, děkuji ti moc za tvůj čas, bylo to moc zajímavý povídání. Propustím tě, no, tvojí rodině, ať si tě trochu užije, než zase zmizíš na měsíc a půl do Rigy.
do bubliny. Teď mi říkal, teď jsme nahrávali s Petrem Nedvědem a říkal, jak jste byli ve Švédsku na tom nároďáku, jak jste 5 dní neviděli čerstvý vzduch, jak jste byli jenom hotel zima. To bylo strašné. To bylo asi nejhorší a ani na pokoji nešlo otevřít okno, takže už a to jsme tam byli opravdu jenom 5 dní a myslím, že to bylo fakt to bylo na palici, už potom jako. Tam jste fakt jako to měli vymezený, že prostě si z hotelu si sjel výtahem, ten hotel byl na zimáku, teda předpokládám. Ten byl mé propojený se zimákem a ani mé si sjel dolů a prošel si schodama a byl si v hale. A prostě všechno zarýrovaný a kdy byly dveře, tak tam stál nějaký prostě hlídač a nazdar nic, nikam nikdo nic nechal vůbec. To v Moskvě ta bublina asi byla trochu prostupnější, ne? Ale tak v Moskvě bylo to aspoň taky, že jsme aspoň vyšli ven, víš, jako a odvezlo tě auto, takže tam si aspoň na čerstvém vzduchu si byl a i do hotelu, když tě přivezlo auto, tak si asi šel kus pěšky, takže to bylo takový, jako, že aspoň na tom čerstvém vzduchu si byl a viděl si ty lidi. A tady opravdu si viděl furt jenom to samý, takže to bylo, jako, bylo to náročné. No. A ta bublina v Rize, co jsme jakoby slyšeli, tak bylo asi taky náročná. No. To možná tak asi nebude vypadat, ale co jsme zaslechli, že vlastně dohrajeme český hry v sobotu, hned večer odletíme, 3 dny všichni zavřený na hotelu, každý sám na pokoji, po 3 dnech nás pustí, když budeme mít dobrý testy, no a pak jenom hotel, zima, takže jako nic jako světobodného, no, měsíc tam by někde takhle pendlovat. A tam ten hotel je taky na zimáku někde v Rize? Naštěstí říkají, že, jako, že to bude jako i ohraničení, takové jako já nevím, když bych řekl jako třeba Outučko a vedle Outučka jsou prostě ty baráky, tak nějaký takový komplex prostě, že bude ohraničený, jako že v tom se jako by dá projít, no, ale nebude to tak náročně jako v tom Švédsku, no, že si opravdu jenom sjel dolů a šel si na zimáku. No. Aspoň, že člověk se vyvětrá. Šuli, děkuji ti moc. Moc zajímavý povídání. A taky děkuji. A ti to utíká a běž se věnovat rodině. Díky, hele. Čau, Kubo. Čau. Děkujeme Petrovi za jeho čas, za úžasný rozhovor a samozřejmě, abych to taky zase zmínil, ať pokračuje v dobré práci a jede pořád ty svoje bomby. No, Jakube, a jsme tady skoro s předjezdem už zase hodinu. My samozřejmě nevíme, co to udělá ve výsledný stopáži s těma dvěma rozhovorama ještě, ale podle mě budeme zase brutálně dlouhý. Ale myslím si, že to posluchačům nevadí. I když teda pár lidí píše, že už to nestačí uposlouchat na Hero Hero, ale to si myslím, že je mnohem pozitivnější, než kdyby měli pocit, že tam toho je málo. Pro ty z vás, kdo tam ještě nejste, tak určitě se zajděte podívat. Nově má Hero Hero funkci, že můžeme někomu darovat členství, takže určitě v nejbližší době uděláme nějakou soutěž o přístupy, abyste viděli, že opravdu se snažíme vyrábět co nejvíc obsahu. Jsou tam klasicky bomby for Heroes, které jsme vydávali před prvníma zápasama v finále, což je vlastně něco jako další plnohodnotný díl. Každý týden jsou tam bomby Fenhal s Honzou Eichlerem. Je tam i bonus z minulého týdne z rozhovoru s Petrem Nedvědem. Nebo je tam rozhovor v naší sekci Inside the NHL, kde jsme se bavili s Michalem Kempnem. Takže opravdu hodně hokejového zajímavého obsahu. Určitě za těch 5 euro budete mít spíš problém ten, že to nestačíte všechno poslouchat. Nemusíte se bát, že tam toho bude málo. A kromě toho jsme tam i my dva, no. Přesně tak. Bombaři, Richarde, my se vidíme na hokeji nějakým? Já budu ve čtvrtek, v pátek, na 4. zápase. Tak se vidíme, já jsem čtvrtek, pátek zase, takže se v pátek vidíme. Ty jsi furt! je to krásné. Tak se, přátelé, mějte a poslouchejte a koukejte se dál. Tak děkujeme, mějte se. Čau.